Tak dobrý večer, vypadá to, že jsme snad všichni, že bar už se vyprázdnil. Snad máte všichni všechno a máte i svá místa, což loni se nám nepodařilo, protože vás přišlo poměrně hodně. Já se pokusím představit naše dva hosty. Karla Šéze určitě znáte z přednášek na YouTube, z divadla Vizita, kde hraje s kolegou Jardou Duškem. Je to mimo jiné také hudebník a především psycholog. Dneska to bude o psychologii, o archetypech Českomoravské kotliny, takže vítám u nás Karla Šéze. Druhým hostem je jeho nakladatel, pan Milan Buchta, který má nakladatelství Modrá brána, kde vydává Pierrovo knihy, takže vítám i Milana. Myslím si, že to nechám v režii pánů, přednáška, beseda, jak je libo asi. Jo, děkujeme. A děkujeme, že jste přijeli, pánové. To my jsme taky rádi. Dobrý večer. Já jsem nejdřív chtěl poprosit, jestli někdo je usvětel, že by tyhle, ty, co na nás pálí, mohly být jako trochu míň. Jo, ale uvidíme časem. Jo, Zbyňku, jestli by se to dalo říct. Dobře, já tam... Jo, že jsou dost napálený, podle mě jste stačí jich půlka. My bychom nejdřív tenhle ten večer, on je věnovaný vlastně, řekněme, něčemu, my jsme tu přednášku nazvali archetypy české kotliny a asi bychom se teda věnovali něčemu, čemu by se dalo říct česká povaha, hodně zjednodušeně, jo, ale o tom by asi byl ten večer. Já bych nejdřív chtěl dát slovo Milanovi, který, jak už jsem tady, myslím, i minule říkal, že on je ten pošetilý člověk, který vydává moje knihy. A ono to jako vypadá jako takový laciný bonmot a já bych ho chtěl maličko konkretizovat. Protože nevím, jestli jste někdy někdo zkoušeli vydávat nějakou knihu. Mě to teďka, když to říkám, tak mi to připomnělo, jestli znáte takový jako hudebnický, muzikantský vtip. Říká se, že se potkají dva muzikanti, a jeden říká tomu druhému, hele člověče, tak jsem si koupil tvoje CDčko. A on říká, jo, aha, tak to jsi byl ty. Jo, ono jako, že jo, za bolševiků nemohl nikdo nic a dneska můžou všichni všechno, ale zároveň narážíme na to, že ten rozdíl zase není tak velký. Že vždycky se to potká někde u těch lidí konkrétních. A takže já, když jsem teda napsal nějaký knihy a potom jsem obcházel vydavatele, já jsem si je docela i vybíral, protože ty knihy mají určitý duchovní přesah a já jsem prostě stál o to, aby je vydal někdo, kdo se zabývá něčím duchovním. Takže jsem podle toho volil i ty nakladatele, ale byl jsem některými reakcemi docela překvapen. Takhle, paráda, takhle je to úplně skvělý, díky. Byl jsem některými reakcemi překvapen a některý ani nemůžu vlastně tady publikovat, ale aspoň jednu za všechny, která si myslím, že snad publikovatelná je. A týkala se Roberta Němce, který má nakladatelství Pragma a já se s ním jednak osobně znám dlouho a potom on taky vydal 4 dohody a protože to představení my hrajeme, tak se s tím Robertem občas potkáváme jak pracovně, tak osobně. A jednou on byl takový hodně přátelsky naladěný, byl takový jako rozzářený, pořád se usmíval a zdálo se, že není úplně takový, že by takhle byl každý den, ale ten den se zdálo, že vidí svět optimističtěji. A říkám mu, využiju toho, že říkal jsem si, je dobře naladěný, využiju toho a říkám mu, člověče, Bobe, já jsem napsal takový román, on má takový duchovní přesah, nechtěl bys ho vydat? A on v tu chvíli teda se úplně jako zasmušil a řekl, a nezůstaneme radši kamarádi. No, tak bylo to hezký a jako další jsem měl jako do sbírky další zkušenost. A proto vlastně, když jsem oslovil Milana, který není žádný vydavatel, ale já už jsem mu tenkrát říkal, člověče, já už jsem v tak zoufalý situaci, že snad ty knihy vydám sám, nebo tenkrát jsem hlavně chtěl vydat toho Ignora. Já to snad vydám sám, ale mně to přijde vlastně, že to je už v
podstatě určitý typ masturbace. Jo? Já nemám nic proti, jako, že si někdo něco vydá vlastním nákladem. Ale pořád mi to přijde, že je vždycky dobrý, když něco dělají aspoň dva, protože ten dialog je podle mě vždycky zajímavější než monolog. Aspoň to je taková takový moje jako přesvědčení. A tak jsem si říkal, a říkám Milanovi, hele, nechceš se na to třeba podívat, jako, co ty si jako myslíš o tom? A on se na to podíval a přišel, myslím, celkem docela brzo a řekl, hele, jo, a to ještě musím říct o Milanovi, o mě předtím obchod, jo, který se jmenoval Modrá brána. A když mi nadšeně líčil, že ten měsíc prodělal jenom 100 000 korun, jsem si říkal, to by mohl být můj člověk. A říkal, já to dělám pro radost. Já to nedělám kvůli tomu výdělku, já to dělám pro radost. Mě napadlo, že tam by třeba právě mohl být méně pragmatický přístup. A on pak za mnou přišel a říkal, hele, tak jsem to čet. Fakt nepochopil jsem z toho vůbec nic, ale to se musí vydat. Takže proto si dovoluju říkat, že to je člověk, který je dostatečně pošetivý na to, aby vydával moje knihy. A možná, že vám k tomu něco řekne sám. Dobrý večer, takže už jsme se jednou vítali a bych jenom chtěl k tomu dodat, že já to tak asi v životě, teď když to tak Pěr popisuje zpětně, já si to moc nepamatuju, ty moje věci, jak já k tomu přistupuju, ale vidím to vždycky tak, že když je něco zajímavého a nerozumím tomu, nechápu, jak se to dělá, nemám s tím zkušenosti, jak to začnu dělat a ono to posléze buď jde, nebo to nejde. Že? A taková jednoduchá věc. Tohle to pomalinku začalo jít, hlavně se o to začali postupně zajímat lidi a myslím si, že na tom není žádný nic hrdinskýho, jenom na to potřebujete peníze prostě a trpělivost. A Pěr vždycky říká, že naše děti už by z toho něco mohly mít třeba. Že to už bude fajn. Tak, já si myslím, že teď už je to super, protože teď už o to začínají mít opravdu zájem i nějaký jako obchody. Už se to vlastně vžilo do povědomí a už se prodává se to opravdu leckde. Prodává se to na Slovensko, posílali jsme do Španělska, do Kanady. Je to zajímavé, kde co si všechno ty lidi jako nenajdou na tom světě. A ty Češi vlastně jsou velmi zvláštní. Já právě dneska se tady budeme mluvit o tom archetypu té kotliny, o těch Češích. A já třeba mám těch povolání několik. Jo. Já jsem se zabýval právě různýma věcma, ten obchůdek, dělám jinak nějakou elektroniku, takže věci s tím, nějakou tu duchovní literaturu jsem tenkrát jako hodně požíral a takové věci a vlastně zajímavě nesouvisející věci, takže tak nějak jako poznávám ten svět ze všech možných stran a musím říct, že když jsme třeba byli i v Mexiku za nějakýma indiánama a podobně a vždycky jsem se vrátil, tak si říkám, no zaplek pánbu, že bydlím tady, protože tady je opravdu něco tak neuvěřitelného. My si sami na sebe sice kydáme hnůj o tom, jak je soused debil, že jo, a jak se s ním nedá vydržet a jak je šéf v práci a podobně, ale to nádheru, co tady jako je, já si myslím, že i ty děti, které se sem rodí, že jsou fakt něčím zvláštní a s lidma ze zahraničí, co se potkávám, tak je to trošku něco jiného než tady. Já nevím, vy máte asi taky tady někdo v Písku děti nějaký určitě. Já si myslím, že ty děti jsou vlastně zvláštní v tom, že je to jako kdyby nám fakt přinášeli nový úhel pohledu. Myslím si, že to je celý. Já jsem třeba dneska ve vaně zrovna četl zase ten souhlas a úplně jsem se zaradoval, že tam Pěr zmiňuje ty jednotlivé možnosti toho, jak člověk může pracovat se svým životem, jak může krásně prostě někde stagnovat, anebo prostě dojde k nějakému konfliktu a ten konflikt mu umožní naopak se právě vyvíjet, pokud na něho nazře z jiného úhlu. Což znamená, když se lidi například setkají a dají si nějaké zrcadlo vzájemně. Mě dává zrcadlo třeba moje dcera, když vlastně já jsem úplně šokovaný tím, jak oni, když se jim otevřete a jednáte s nima na rovinu, tak třeba z prostý slova, to je bezproblémový, protože my je občas řekneme doma, dokonce návštěvy nám je tam nosej, ty děti dobře poslouchají a pamatují si úplně všechno. Dokonce nedávno byl film, který, to byl polský film Sexmise, ještě ze socialismu. Oni ho nějak dávali, jsme říkali, hele, z nostalgie kousek dám, nechali jsme to tam chvilku. A tam je takový finální nějaká část, kdy se už vylejzá skoro k povrchu, to celé to akceleruje.
chlapi dva jediní, kteří přežili, už mají jako utíct z toho hnízda nějakých ženských a už měli i klíč, klíčem otočili, nic se nestalo. Zjistili, že tam chybí heslo, který se musí říct, a matka představená prostě to nikomu neřekla, že jo. A teď oni tam prostě tak zmatkovali okolo a ten jeden říká, takže my jsme tady toto celé absolvovali proto, aby jsme se zastavili tady pod nějakým posraným výtahem. A pak říká, kurva! A ten výtah si jel dolů, že jo. No a to naše dvě holčičky takhle zbystřili v rohu, jo, takhle koukali na to, tak si něco špitali. A tak jsem si říkal, no tak to zapomenou třeba. A druhý den přišla Lucinka a říká, tati, jak bylo to slovo, jak on přivolal ten výtah? Tak jsme chvilku odolávali a pak jsme jim to museli říct. A říkám, ale to je jako to je taková ta sprosťárna, co se nikde, ne, ve školce ne. A druhý den přišla Valentinka, jak bylo to slovo? Neuvěřitelná věc a oni ty děti, ale naštěstí, když ten přístup je takový příjemný, tak oni umí být potom partnerský v tom, že oni ho použijou tam, kde je třeba a dál už ne, protože to vysledovali přesně na nás. Takže když Pierre vždycky říkával, že to jsou naše zrcadla, že když je neurotický rodič, tak ten teda neurotický dítě nebo nějaký problém má, tak ho hledá u těch rodičů, tak dávám za pravdu, protože když Valentinka vlastně chtěla spláchnout na záchodě, a nelíbilo se jí, že máme polámaný takový ten splachovač, takový ten, je to strašně chytrý, ze všeho možného vylisovaný a ty čudlíky přestávají fungovat. Takže jsem to sundal a mačkal se ten čudlík, že než seženu někoho, kdo mi to vymění. A jí se to tak nelíbilo, protože ten krásný kryt ležel vedle. Tak ona to tak vzala, nasadila to na to, tak se na to podívala, že to je hezký, zmáčkla, spadlo to. Na to podívala, trpělivě dvakrát, třikrát to takhle udělala, zmáčkla po třetí, teď to spadlo. Teď ona tam bylo vidět ty dvě vteřiny, ona to tak chytla a říká, já to dám do prdele. Bez nějakých, jako nepředváděla se nic, jenom to prohlásila, postavila. Že... Takže ty děti vlastně si myslím, že tady nám vyrůstají do té kotliny naší docela zralí, takový už to. Protože třeba Lucinka ve svých třech letech, když usínala, ještě řeknu o ty druhý, usínala a oni ty děti vždycky vymýšlí, já mám žízeň, já mám hlad a tak. A potom moje žena, to není žena, já vždycky říkám můj miláček, ona jí říká, já už ti nic nedám. Žádný pití nebude. Pila si před půl hodinou, tolik si toho vypila, v noci se počuráš. Žádný pití nedostaneš. A ona se tak odevzdaně položila a říkala, tak já zdechnu, no. takže jí stejně dostala, že jo. Takže tenhle ten, to mě vlastně přivádí na to, že když člověk potom najde někoho spřízněného tady v Čechách, tak je vlastně, je to krásná souhra. Je tady spousta chytrých lidí, my neděláme gigantické stavby jako v Americe, neděláme prostě žádný megalomanský stavby, ale děláme úžasné věci, umíme stavět už, když se objeví vždycky nějaký pěkný Čech a náhodou se mu podaří dostat se třeba do centra dění, jako Karlu IV. Masarykovi a podobně, tak vždycky to má rychlou odezvu u národa, národ se hned chytí, nastartuje, když jsou tam nějaký loutky nebo nějaký mrtvoly nebo nějaký takový ty, jak jim Pierre říká, ti majitelé nebo zmrdi nebo takovýhle ty. To je pracovní název ty knihy z mrtvých stání, kde právě popisuje to rozdělení té planety na ty majitelé a na ty hospodáře nebo na ty, jak jim říká, hospodáře. Tak já si myslím, že naštěstí já se setkávám většinou s těma hospodářema, kteří právě třeba pošetile vydají knihu, nebo mají nějaký krávy a dělají dobrý mlíko, jogurt nebo něco podobného. Je to vždycky obrovská radost. Je to vlastně neuvěřitelná taková potom souhra. A já jsem se třeba zrovna bavil nedávno s kamarádem, který vlastně pořád byl taková divná nálada a já mu říkám, a čteš ty knížky aspoň od toho Pierra? No já jsem jí čet, ale tak jsem to přečet a pak zase jako já tomu moc nerozumím. A tak jsem mu říkal, tak přečti, zkus ještě jednou tady tohleto. A on přišel, říkal, to je zajímavý tohle. A opravdu přišel na to, že tam jsou věci, které předtím neviděl. A já mu říkám, no já tě do toho nechci nutit, tak dělej něco jiného, nebo choď
běhat, nebo mluv se stromama, nebo mluv s někým v hospodě, nebo to je jedno, ale nalaď se prostě na ten život normálně, aby si byl prostě v klidu. A on žije v takových divných podmínkách, asi tak, že je rozladěný. A já mu říkám, ale jak můžeš dělat dobrou práci, když nejseš naladěný s těma, se kterýma děláš? Teď to je, jak kdyby přišli muzikanti a každý měli naladěný ten nástroj jinak a pokoušeli se hrát, no tak každý něco zahraje, jak umí, ale dohromady to ladit nebude, že jo? A já si myslím, že právě to ladění se na ten život je to, co právě potřebujeme. A už mi je to fakt jako trapný, když mluvím a říkám, čtěte ty knihy, kde to naladění najdete. Je to ve spoustě knih, já znám hned tři třeba. Jo? Mně se na tom totiž líbí to, že to není vůbec žádná propagace, reklama, nic to není takový. Jenom je to, naštěstí já mluvím o své zkušenosti, jo. A myslím si, že ty knihy jsou jak stará lokomotiva, taková ta krásná, jak stará budova. Když se podíváte, když se projdete tady v Písku, máte historické město, krásný, ty budovy, na ty se dá koukat pořád. Ty budovy vydrží. Jsme rádi vlastně, že je tady máme, že jo. Je to inspirace, je to radost. A já jsem si vždycky říkal, čím to jako může být, a postupně mě došlo, že to je tím, že do toho člověk vložil opravdu to, co do toho patří, že tam byl přítomen ten duch, ta inspirace, že ten spirit, že tomu vlastně dal tu energii, kterou to potřebuje, že to neodfláknul, dělal to rád. A s tímhletím ten Pěr ty knížky píše, já už jsem to říkal, 13 let psal Ignora, přepisoval, ztrácel podobně, pak s ním málem zatopil a takové věci, ale oni to jsou věci, kdy to, co se mi líbí, není to žádný rychlovýrobek, rychlokvaška, která nutí lidi, aby něco rychle udělali, aby rychle něco změnili. Je to prostě věc, která opravdu dokáže naladit, proto já lezu do té vany. Protože si říkám, když už jedu na tu přednášku, tak ať jsem aspoň já naladěný, když aspoň trošku, jo, abych vám tady nechodil s těma svýma věcma, smeju to ze sebe a čím to mám udělat jiným? Já jiný knížky doma vlastně nemám, že jo? Já mám 600 těhletěch, 2000 těhletěch. Tak čtu a říkám si, jednou je prostě přečtu. Když už jsme tady tohohle, z toho mě se líbilo, já ho speciálně přečtu. Jo. Mně se strašně líbilo jakoby ten přístup těch dětí. Já vám přečtu, já jsem narazil fakt na krásný vtip, už jsem ho dneska říkal, ne Pepičkovi, Pěrovi. Jak desetiletý Pepíček, už jako... To je Pepíček, že jo? Pepíček, podle mě to už je archetyp taky český. Desetiletý Pepíček prostě oznámil rodičům. Já to radši přečtu, protože to je brilantně napsaný, já bych okolo toho moc povídal. Už mě otravuje s vámi žít, jste nudní, nepotřební, jen mě omezujete. Odcházím od vás, budu žít sám, dělat, co se mi líbí a co mě baví a můj život prostě dostane smysl. Odchází ke dveřím, otočí se, kouká, že za ním jde táta a říká, tati, nesnaž se mě vůbec zadržet. A táta mu říká, já tě nechci zadržet, já jdu s tebou. Takže myslím si, že povoluje i to sevření právě taková ta představa všech těch rodinných vazeb, které nefungují, náboženských a tak dále. Hodně toho tam Pěr probírá v těch knihách. Mně se na tom strašně líbí, že ač jsem považoval třeba tu cestu, ono to bylo před rokem, co jsme tady byli, že jo? A to bylo čerstvě vlastně vyšel ten souhlas a bylo to vlastně tady hrozně pěkný, i když tady bylo skoro 300 lidí, bylo to takový jako našlapaný, ale ten zážitek tady byl moc pěkný, protože ten Písek je hrozně fajn. A mně se vlastně na tom líbí, že to setkávání lidí je čím dál hlubší a vlastně nese to svý ovoce, protože lidi se navzájem obohacujou tím setkáváním, tím přelaďováním, o čemž právě Pěr píše v podstatě plošně v těch knihách jenom z určitých úhlů pohledu. A proto je mi to sympatický, proto já ty knihy prostě nabízím lidem, dáváme to hrozně rádi, vlastně ty nějaký ty ukázky z těch knížek na web a podobně. Hodně si lidi i o to píšou, jak říkám, ze zahraničí. Dokonce si paní napsala Střebíče snad i.
Nebo Miami Beach, nebo Třebíč, nebo něco takového. Ne, opravdu je fajn, že je to až zvláštní. My jsme třeba byli v Opočně, to mě hrozně překvapilo. Já jsem byl poprvé v životě v Opočně, tak si říkám Opočno, poznám Opočno a neuvěřitelná atmosféra. Jako, já si vždycky říkám, že ty malý městečka jsou kouzelný tím, že oni jak jsou mimo dosah těch velkých, to zpívá Nohavica, že jo? Jak říká, že po výplatě je tam velmi divoko, Praha daleko a Pánbůh vysoko. Což je přesný, že jo? Takže se vlastně všude nějak kvete ten duch a něco se tvoří. A já bych vám chtěl popřát, aby se vám tady dobře tvořilo, aby se vám tady dobře v tomhle roce žilo, protože to, co nás tady čeká, si myslím, že budou veliký změny. Praskají ledy, to, co bylo desetiletí a staletí nějakým způsobem daný, tak se je narušovaný, to vidíme všude, i když je tendence vlastně to zastírat, banalizovat to a tak dále všechno. Ale myslím si, že nás čeká moc příjemná doba, spousta lidí, se kterou mluvím, tak říká, hrozně se mi ulevilo, něco se začíná rozbíhat a já doufám, že ta doba bude pro nás hrozně příjemná, i když bude bolestivý něco, co odchází starého, budou to nejistoty. Přičemž, kdybyste četli některý z Pierových knih, byste zjistili, že jenom tím, že jdete do nejistoty, tím, že jdete do nějaké určité krize, že se něco změní, tak teprve tehdy dochází opravdu k nějakému kvalitativnímu posunu. Do té doby vlastně, jak člověk nemá co ztratit, tak může zkoušet, co chce, ale až si sáhne opravdu na to opravdový dno, nebo až opravdu pozná, co to je strach a tak dále a projde si nějaký ty cesty, tak teprve to za něco stojí. Takže já děkuju za pozornost, doufám, že jsem vám ty knihy úplně neznechutil, ale jiný v podstatě už nemám, takže mě nic jiného nezbylo. Já vám děkuju a předávám slovo Pierovi. Tak dobrý večer. Já bych se teďka asi pokusil nějakým způsobem se zhostit tématu archetypy Českomoravské kotliny. Nejprve bych vysvětlil, proč jsem zvolil takový název. Hledal jsem ten název fakt dlouho. Hlavní důvod, proč jsem nakonec zvolil název, který řekl bych, aspoň doufám, jo, a zatím, protože je to asi po třetí, co večer pod tímhletím tématem vlastně realizujeme, možná, že dneska budu překvapený nemile, ale zatím to opravdu nepřivolalo žádnou jako nacionalistickou tu tendenci. Jo, jako. A vysvětluji si to dvěma způsobama, jednak, že ten název byl dobře zvolen a že nepřitahuje vlastně nacionalisty. A druhá, že v Čechách vlastně jich zase není tolik, jako, jo, že možná jsou hodně hlasitý, ale že vlastně opravdu asi, a že je to možná i odradí, jo, protože zase to je takový ten název, který se může jevit jako takový krkolomnej v něčem a každopádně jako neatraktivní. A možná je to, jak říkám, i tím, že v Čechách těch nacionalistů zase tolik není, protože když pozoruju dějiny tady právě té kotliny, tak nějak jsem si nevšiml, že by tady kdy převládla takováhle zvláštní energie, taková ta, která hnedka třeba na západ kousek od nás, u těch sousedů, kteří by taky rádi třeba byli Češi, ale nemůžou se naučit česky. Tak tam zase ty dějiny jsou trošičku jiný v tomhletom ohledu. Říkal jsem si, jak Milan tady vlastně načrtl ty změny, takže možná by stálo za to nejdřív jenom úplně lehonce se zmínit o těch změnách jako takových a o pravé příčině změn, protože ono to někdy vypadá, že změny jako kdyby byly součástí i určitých institucí, ale domnívám se, když pozoruju dějiny jednak lidstva a jednak dějiny, které můžeme vidět tady u nás, že tomu tak není, že ve skutečnosti každá skutečná změna je změnou ani ne tak uvažování, jako potřeb. A někde, když jsem četl u Junga, že skončila antika, že ta dnešní doba je srovnávaná a srovnatelná pouze s dobou, kdy končila antika a nastupovalo vlastně křesťanství, což bylo taky jako obrovská změna v myšlení a v prožívání tehdejších lidí,
A Jung řekl, ta změna by nebyla možná a ten starý způsob, dejme tomu ten antický, by zcela jistě trval dál, kdyby měl souhlas duší vlastních účastníků. Ale proto, že lidé, kteří žili v té době, už nebyli syceni, už necítili smysl, oni sice ještě nevěděli, co přijde, možná by si to rozmysleli, kdyby to věděli. Ale zcela jistě byli přesyceni něčeho, co jim ve skutečnosti nesytilo jejich duše a byli velmi hladoví po něčem, co potřebovali. Takže žili v něčem, co je opravdu už vůbec nebavilo a nic jim to nedávalo a proto byli připraveni na změnu. A já si myslím, že ta současná doba je taková, že my jsme přesyceni něčím, skutečně přesyceni, leze nám to ušima a všema ostatníma otvorama, které jsou nejenom v těle, ale i v duši. A toho jsme plní, ale už nám to vlastně nic nedává, už nás to nesytí. A proto se poohlížím po něčem jiným, byť nevíme, co to je. Byť nevíme, jako co nás vlastně může čekat, ale v každém případě bych řekl, že současnost je zřetelným znamením toho, že se něco prostě ne, že musí změnit, ale že už je to změněný. Už je to změněný, protože co má dělat křesťan, jehož k němuž Bůh už nemluví? Co má dělat moderní člověk, ke kterému nemluví svět, ve kterém žije? Musí se samozřejmě pohlídnout po něčem jiném. A možná, že, což se mně zdá, že vždycky stojí za to, že první, po čem je dobré se poohlédnout, jsou vlastní kořeny. To je možná první, co stojí za to vlastně znovu zvážit sítem nějakých otázek. Protože nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale vlastně téměř všechno, co tady jako lidi na téhle planetě děláme, je opřeno o určitý arbitrární tvrzení, který se nespochybňuje, kterýmu jsme uvěřili a který se nespochybňuje. Je celkem jedno, jaký to tvrzení je. Já si troufám říct, že v současné době jedno z nejhlubších tvrzení, který nám vůbec nepřipadá jako absurdní, a přitom je to v podstatě blud, tak toto tvrzení říká, člověk je nadřazen prostoru, ve kterém žije. Člověk je pánem tohoto prostoru. Je to tak samozřejmé, že o tom ani nepřemýšlíme a bereme to, že to takhle je. Neboť kdybychom nebyli nadřazeni tomuto prostoru, tak ho nemůžeme pokrýt asfaltem, nemůžeme spoutat planetu elektrickýma drátama, nemůžeme vlastně vyhánět mravence z kuchyně, protože tam prostě přišli pro cukr. Nemohli bychom se chovat tímhle způsobem, nešlo by to. Kdybychom nebyli pevně přesvědčeni o tom, a pevně a nevědomě, o tom, že jsme nadřazeni tomuto prostoru. A jelikož jsme narazili na hranici, v tomto smyslu, globalizace celé planety, už jasně, tady už je možný jenom teda tu svoji nadřazenost vrhnout dál, to znamená do vesmíru, to není tak jednoduchý, anebo se můžeme nad tímto tvrzením zamyslet znovu. A znovu se můžeme zeptat, jestli skutečně jsme nadřazeni tomuto prostoru. Jestliže tuto otázku znovu zvážíme a znovu se nad ní zamyslíme, tak je docela dobře možný, že se staneme trochu zralejšími a trochu víc partnerskými bytostmi. A možná, že ta cesta, která vede do té v uvozovkách budoucnosti, možná, že vede tudy. Možná, že vede přesto, že přehodnotíme tady tuhletu mantru, jo? Nebo tady tohleto zvláštní tvrzení. A možná jste postřehli, že veškerý lidský snažení, já jsem teďka šel k tomu jádru, ale veškerý lidský snažení a veškerý kroky, který vedou, jsou většinou opřený o tohle, neříkám, že je to tohle konkrétní tvrzení, ale o určitý typ pravdy, který jsme uvěřili a která nám umožnila udělat pár kroků. Jenže ty kroky znovu vedou do houští a v tu chvíli se musíme vracet k těm kořenům a znovu se ptát, jak to teda ve skutečnosti je. A tak se pojďme zeptat, jaká je povaha, jaká je podstata nás, já budu s dovolením používat termín Čech,
Myslím tím i Moravu, myslím tím i Slezsko. A budu používat ten termín spíše v jeho duchovním smyslu, že když jsem jako pátral tady po tom původu slova Čech, tak jsem se dozvěděl od jednoho pána, který zkoumá praslovanství, že Čech původně byl duchovní stav. To nebyla národní příslušnost. To byl duchovní stav, znamenal něco jako určitý stupeň duchovního zasvěcení. Když se nad tím zamyslíte prakticky, tak možná byste si taky mohli všimnout toho, jak velmi obtížný pro cizince je, byť už tady žijí třeba velmi dlouho, naučit se skutečně česky. A je tady jedno zvláštní takové písmeno, nevím, jestli je to k tomu říct, jestli to hláska nebo samohláska, poněvadž ono to má od obojího něco. A není to jenom to R, který se člověk tak po Čech tak obtížně učí, ale je to i to Ř. Ř, který se skoro nikdo nemůže pořádně naučit, kromě teda nás. A když o tom uvažujete dál, z hlediska antropologického, tak zjistíte, velmi doporučuji jednu studii, kterou napsal pan Zadrobílek pod pseudonymem D.Ž. Bor. Ona tady vyšla krátce po převratu, jmenuje se Abeceda stvoření. A on tam vlastně vysvětluje, co to je artikulace, co to vlastně je ta artikulace, a vysvětluje, že to původně souviselo s tím, že my jsme uchopovali svět rukou. Ruka je to, čím uchopuju svět, a proto on říká, že se podobá slovo tlapa a tlama. Že to spolu souvisí. Možná někdo, kdo je kutil, už zjistil, že když potřebuje těma rukama něco tvořit, že se ta tlama k tomu přidává. Když se překousne jazyk. Z té koncentrovanosti, jo, ke který dochází, že skutečně ta artikulace a to uchopování světa v tom praktickém slova smyslu a to v tom smyslu jaksi artikulačním, že je to víceméně ten týž proces. A pak se samozřejmě musíme ptát na podstatu jazyka, který používáme, a nemusíme ho srovnávat s jinými jazyky. Úplně stačí, nedávno jsem o tom mluvil se svým 8letým synem a on mi říkal, že on teďka žije v Německu už asi druhý rok a německy umí perfektně. A začali jsme se teda bavit, protože už se na češtinu dívá trošičku i zvenku, tím, že vlastně začal používat jiný jazyk. A tak najednou sám pokládal nějaké otázky, které se týkají češtiny. A myslím, že použil slovo Česko. A já jsem mu říkal, vidíš to, Níku, to je zajímavý. Ty žiješ v zemi, která se jmenuje Česko. Je to země, ve které já třeba nežiju. Každý žijeme v jiné zemi. Já v Česku nežiju. Já nevím, co to je. Ani mě to nezajímá. Já žiju v zemi, která se může jmenovat Česká republika, ale pro mě je to spíše Bohemie. Pro mě je spíš tohle jakoby ten kořen toho, čeho se toto týká. A začal jsem mu vysvětlovat, co to je čeština a jak se dá čeština vlastně používat a že to není vůbec snadná věc používat jazyk, který vlastně nás k něčemu jaksi vede a který nás k něčemu inspiruje. A okamžitě vlastně i on v těch 8 letech pochopil, že něco jiného je Česko a něco jiného je Česká republika a něco jiného je Bohemia. Že to opravdu vlastně, já jsem mu říkal, tak to vyslov, tak si to jenom řekni a uvidíš, co to udělá s tebou. A on ve svých 8 letech to chápe. A to, co nechápou jako redaktoři třeba rozhlasu nebo televize. A v klidu to používají. To používají i vědci dneska. Můj kolega z divadla, který je sociolog a je to docent, žije v zemi, která se jmenuje Česko. A já jsem to pak pochopil. Já jsem mu říkal, hele, to je tím, že ty jsi ten sociolog. Tebe nezajímá ten filozofický přesah. Tebe zajímá prostě to, že 80% lidí na tomhle území žije v Česku, že jo? Takže pro tebe už to něco znamená. Ale pro mě teda se přiznám, že opravdu ne. Takže chci se vrátit k tomu, co to může znamenat Čech. A co tím teda myslím já, jo? Jako když o tom mluvím. Myslím tím spíše duchovní příslušnost. Protože když se budeme bavit o příslušnosti národní, nebo dokonce etnický, abychom si rozuměli lépe, tak zjistíme, že většina národů, který žije v Evropě, skutečně mají něco etnicky společného. Možná jste to taky postřehli. Já většinou, když potkám v Praze nebo kdekoliv nějakého Rusa, tak
ještě nepotřebuju, aby se rovnou projevoval jako hulvát. Jo? Aby mě třeba odstrčil na eskalátoru, aby mi loket vrazil do žeber. Podle toho už jsem si pak jistý, že jde o Rusa. Ale ještě dřív vidím prostě tu auru, něco v něm, a už si říkám, to je Rus, a už se radši klidím jako na stranu. Potřebuju každý den loket v žebrech. Němce taky poznám poměrně rychle. Poznám i Poláka. Já už dneska poznám i rozdíl mezi Ukrajincem a Rusem. Taky to není totéž. Je to jiný etnikum. Určitě poznáte, že někdo je Ital a že to pravděpodobně bude Ital a někdo je mu sice podobný, ale možná to spíš bude Španěl. Přiznám se, že nerozliším Španěla od Portugalce, ale chci tím říct, že tato etnika mají cosi společného. A to i etnicky společného, to znamená i geneticky společného. Jak je teda možný, že když se dívám, a měl bych mít nejlepší rozlišovací schopnost, co se týče mý rodiny, že jo? To znamená český kotliny. Jak je možný, že vlastně, když se dívám na různý Čechy, tak tam vidím jako kdyby různý typ genetické sloučeniny. Někde si říkám, tady to přišlo od někud z východu, tady to od někud ze severu, tady to zase z jihu. Kdo ví, kolik jaksi zvláštní namíchanosti je v každém z nás. Jo, v každém z nás, ale ne stejné namíchanosti, velmi odlišné. A možná je to tím, jak řekl, myslím, Hugo Haas, těsně předtím, než umřel, řekl, že ona, ta naše domovina, každému stojí v cestě. A komu stojí v cestě nejvíc? Většinou armádě, že jo, která se potřebuje přesunout z východu na západ, ze západu na východ, ze severu na jih a z jihu na sever. A nejlepší bych řekl, nevím, jak to hezky říct, roznašeči genetického materiálu a zkušení sadaři jsou právě vojáci. Neboť i oni mají své potřeby a mají poměrně jako snadnou možnost je nějak uspokojit, pokud jde o vojáky, kteří vítězí, ale myslím, že podobně to dokážou i vojáci, kteří zrovna prohrávají. U těch žen to není tak složitý. Takže jestliže tak dlouho žijeme v této kotlině, která každému stojí v cestě, pak bychom mohli skutečně, a zajímalo by mě, jestli jsou udělané genetické experimenty tohoto typu, pak bychom mohli usuzovat na to, že tady se pravděpodobně sešly geny minimálně celé Evropy a pravděpodobně ještě přilehlého okolí. Možná proto nejsme vlastně etnicky a nemůžeme být etnicky vymezitelní a možná právě proto se tady vlastně nedaří tomu nacionalismu. V tom případě se ale musíme ptát, jestli je něco, co nás opravdu spojuje. Protože pravděpodobně by to teda ta genetická příslušnost asi nebyla. Já jsem se o tom bavil s jedním chlapíkem, který se zabývá vlastně něčím na jako genetikou na subatomární úrovni a vyvozuje z toho nějaký takový docela zajímavý léčebný procesy, které velmi dobře fungují, protože vlastně přeprogramovává buňky v jejich základu. A on mi řekl takovou informaci, která pro mě z tohohle pohledu byla velmi inspirativní. Řekl, že když se spojí spermie a vajíčko v prostoru českomoravské kotliny, okamžitě načítá celou matrici, která je tady přítomná. Jo? Někdo by tomu řekl, že je to takový to, ta vibrace, vlastně, která tu existuje. Jo? Možná, že by někdo použil termín morfogenetické pole. Jo? To, co tady vlastně nevědomě je přítomný, to znamená řečeno jazykem jungovským, jakýsi mix archetypové příslušnosti něčeho, co patří sem, v duchovním slova smyslu. Takže když se teda zeptám, co by mohl znamenat ten Čech v tomhletom smyslu, bavili jsme se o tom hodně i s Jardou Duškem, s mým kolegou, tak jsme se vlastně dostali někam k termínu Čchy, který asi budete znát, ale dostali jsme se potom i k úvahám typu jaksi světelnosti. Jo? Protože ono se často zapomíná, to znamená, že to či, to by nás vedlo k té energii jako takový,
jo, k té životní energii, ale hodně často se zapomíná, to jak je zajímavý, na toho Lecha, že on totiž byl Čech a Lech, což když potom zkoumáte trochu dál, tak dojdete k tomu, že Čech znamená energie jako taková, tedy strážce energie, jo, strážce nějaký energie, pokud bychom se o tom bavili v tom smyslu duchovním, a Lech by musel konkretizovat tuto energii jako světelnou. Jo, protože tohle vlastně, jakoby, když jdete dál v těch slovech, tak dojdete až někam k těmhletěm pramenům. Když potom o tom uvažujete ještě a vezmete si na pomoc třeba astrologii, tak nevím, jestli to je obecně známo, ale celkem by to nemělo být pro nás žádný překvapení, poněvadž toho Lva máme přímo ve znaku a on opravdu astrologicky, tady to území, patří pod Lva, jo, pod znamení Lva. Doporučuji ještě jedno, udělat jeden experiment. Já jsem naprostou náhodou uviděl jednou, ty mapy už dneska neexistují, oni se vyráběli za komunismu, a byly to takové ty plastické mapy. Možná si pamatujete, že i jako, když jsme měli, že jo, jak se tomu říkalo, zeměpis, tak tam byla tato mapa, ale byla tam vlastně mapa jenom český nebo československý tehdy republiky. Ale já jsem viděl takovouhle mapu poměrně velikou, kde byla Evropa a kus Asie a byla taky takhle plastická. Vzhledem k tomu, že jsem byl ve změněném stavu vědomí, protože jsem ten den ujel 150 km na kole a byl jsem takový hodně jako z toho jurodivej. Bylo to v nějakým, kde jsme scháněli nějaké ubytování a tam oni měli na té recepci měli tuhletu mapu. A já koukám na tu mapu a najednou jsem uviděl, jak tam právě vystupovaly ty hory, nejenom, že byly tmavý, ale byly i tak plastický krásně, tak jsem najednou uviděl něco, asi v tomhletom zvláštním stavu, kdy jsem lépe byl připraven na vnímání archetypu. Uviděl jsem, že vlastně někde od Kavkazu je v podstatě drak, jo, že to celý vlastně to pohoří, který se tahne vlastně těma Karpatama až někam k nám a potom navazuje plyně na ty Krkonoše. Vlastně je tělo draka, jehož hlava je vlastně právě ta naše republika, je vlastně obkroužená, jo, jako těma horama, které jsou ve tvaru hlavy tohoto draka. A tak jsem si říkal, aha, takže ono na tom fakt něco bude, že tady je ten lev, jo, který možná víte, že je to ta energie, která je spojená s královskou energií, je spojená s něčím královským. A když se nad tímhle člověk zamyslí, tak samozřejmě si musí položit jako jednu zvláštní otázku. Zkusme si představit, že v této kotlině panuje archetyp krále, něčeho královského. Pak se podívejme do tváře realitě, ve které žijeme. Možná nejsem jedinej, komu to připadá jako trochu nesouměrný nebo nesouměřitelný, jako že bych tady cítil určitý druh rozporu. Neboť já už delší dobu studuju český způsob komunikace a je tady určitá rovina, která bych řekl, že má rituální charakter, neboť se s ní setkáte vždy a všude. A má také charakter nářku, určitýho pláče. Takže já pro sebe tomu říkám ritualizovaný nářek. Je tedy třeba, aby když se sejdou Češi a mají o něčem hovořit, je třeba nejprve konstatovat, že všechno je v podstatě v hajzlu, nic nefunguje, kolem nás jsou pitonci a zejména jsou, čím jsou víc nám nadřazeni, tím jsou pitomnější. A nad tím je třeba trochu zahořekovat. A když se jako, už jako dost zahořekovalo, tak potom se možná jako někdo osmělí a řekne, no ale všechno není úplně špatné. A někdo, kdo je jako víc rozjetý, řekne, no všechno možná ne, ale skoro všechno. A to patří vlastně k našemu koloritu. Jo, to patří ke koloritu, se kterým my spolu komunikujeme. Takže se člověk musí ptát,
kde je ten král, kde je to královský. A já jsem teda nakonec dospěl k tomu, že vlivem dějin, a dějiny jsou vyjádřením osudu, a osud je vyjádřením schopnosti si něco uvědomovat, že bychom mohli být velmi dobře pojmenováni jako královské bytosti bez království. Jo, ti, kteří mají v sobě cosi královského, avšak nemají čemu královat. A v podstatě ztratili i tu schopnost, jakoby uvědomovat si tady tu sílu. Neboť, jak říká velmi dobře Jung, jestliže se něco velmi podstatného ztratilo z vědomí, pak to sestoupí do nevědomí a odtud to pracuje formou osudu. Takže bychom mohli říct, a teď se omlouvám všem, kteří se vyznají v dějinách, jo. Rovnou se jim omlouvám za krajní zjednodušení, kterého se tady teď dopustím. Možná, že poslední doba, ve které by se dalo hovořit o skutečně manifestované královské energii v tomto prostoru, by mohla být doba Karla IV., ke které, jak jistě, taky nebudu asi sám, kdo si všiml, že se dost sentimentálně k téhle době vztahujeme. Jako k době, ve které jsme, jak se říká, něco znamenali. Ve které skutečně jsme mohli ústy Karla IV. Říct německému vyslanci, učte se od nás, který si právě přišel stěžovat. Že? A chtěl něco chtěl a ten Karel IV. Mu řekl, jo, to já vám rozumím, vy si to tam prostě rozkrádáte, učte se od nás spolupracovat a kooperovat. Jo, jako, to je zřejmě poslední doba, ve které by se dalo mluvit o tom, že tento archetyp byl opravdu přítomen. Jo? Byl aktivně přítomen, existoval, spojoval vlastně lidi v té světlé rovině, v té světelné rovině svý podstaty. Víme, že hned v zápětí se začal vytrácet, jo? A na jeho místo se dostavovala, protože myslím si, že hlavní, já o tom teďka nemůžu mluvit, jakoby, to bychom se tady bavili jenom o archetypu krále, ale řekl bych, že hlavním znakem archetypu krále je to, že uspořádává prostor, ve kterém tvoří těžiště. To on je vlastně harmonizačním uspořádávajícím prvkem, jo? Ten, který vnáší určitý typ řádu. Takže víme, že hned po Karlu IV. Se víceméně dá pozorovat narůstající neřád s jakýmsi zvláštním pokusem, který utnula Bílá hora, kde si myslím, že bylo velmi dobře ukázaný právě už ta stínová, už se začala projevovat ta stínová strana, kdy ti lidé místo toho, aby, protože lev má zároveň vždycky to srdce, že jo, to je jeho hlavní zbraň, to je jeho hlavní síla. A místo toho, aby se bojovalo srdcem, tak se už jako sedělo u stolu a domlouvalo se, jak se jako rozdělí, panstvo a državy. Takže víceméně by se dalo říct, že tam někde jsme vlastně podvedli sami sebe a ten osud nám to potom jenom víc a víc ukazuje. A mě to vždycky zajímá na tom, jak se projevuje karma, protože jakmile si něco nechci uvědomit, tak budu dřív nebo později ve stejné situaci a ta situace bude horší. Jo? Takže nejdřív mohla být Bílá hora, potom mohlo být nějaký Habsburská nějaká nadvláda a jestliže ani to nestačilo k uvědomění, no tak musel přijít prostě Mnichov a po Mnichově museli přijít Komančové. A pořád prostě musela přijít vždycky ještě horší způsob toho, jak si zbavení té autonomie. Jo? Řekl bych, že po Komančích už může přijít jenom Coca-Cola, která už neposkytne vůbec žádnou autonomii. A zdálo se mi, že by ještě stálo za to, protože tohle, co tady zatím, o čem tady mluvím, je víceméně, jako kdybych řekl, je v nás úžasná potenciálita, vládneme něčím, co skutečně je velmi silný kvalitativně, ale protože to nežijeme vědomně, tak o to drsnější osud, vlastně o to drsnějšímu osudu jsme vystaveni. V tom smyslu, že kdo není schopen zvládnout svoji sílu, tak prostě bude někam zatlačený, jo? aby si ji třeba víc uvědomil. Ale přesto bych řekl, že existuje zvláštní transformace toho archetypu krále do typicky české podoby, která je mi strašně sympatická a rád bych ji dneska zmínil, protože si myslím, že je dost špatně chápaná a přitom ona opravdu ukazuje na
naší schopnost udržet si tu vnitřní sílu a tu vnitřní integritu navzdory, jak by řekl Gustav Husák, napriek všetkému. Napriek všetkému. Psal jeden pán, že si vždycky představoval, jak, jak Husák chodí po chodbách toho hradu a říká, som tu, napriek všetkému. Myslím, že takových týdků je tam teďka víc. Tam jsou tu napriek všetkému. A vlastně zajímavý je, že teda teď se asi budeme spíš bavit o tom, jak se my mentálně přizpůsobujeme teda té ztrátě autonomie. Jo? Té ztrátě autonomie. Té ztrátě vnější autonomie, protože jakmile ztratím vnější autonomii, tak mi nezbývá nic jiného, než vlastně posílit tu vnitřní, že? Poněvadž jiná možnost tady vlastně ani není. Už Masaryk, který si myslím, že je zvláštní alikvótou Karla IV., jo, kde mu nahrála vlastně i doba, nahrály mu okolnosti a samozřejmě i jeho vlastní kvalita, kdy on mohl taky svým způsobem jakoby realizovat určitý ozvuk, jo, kdy se znovu jako vlastně vrátilo něco, co prostě fungovalo při nejmenším v těch možnostech toho světa, který tehdy jako nějak existoval. On, protože byl kromě jiného i filozof, tak říká, a taky myslím, že byl docela dobrý pozorovatel toho svého prostředí, ve kterém žil, tak říká, Češi měli vždycky velmi dobře rozvinutou schopnost rozpoznat autoritu, nebo spíše to, zda autorita sama žije v pravdě. A pokud uviděli, že tato autorita sama žije v pravdě, pak ji vždycky ctili, jako příklad je možný uvést třeba Husa, ale jejich takových je mnohem víc samozřejmě. A Češi pro tohle mají velký dar, rozvinutý právě díky svým dějinám, ale zároveň velmi rychle také rozpoznali autoritu, která sama není jaksi krytá tou pravdou, to znamená, že je vlastně falešná, byli nuceni k respektování této autority vždycky pouze násilím. A v této situaci samozřejmě jsme celá staletí a není možný, aby se neprojevila na způsobu, kterým se teda přizpůsobujeme tady té situaci. Když jsem o tom uvažoval a říkal jsem si, to je zvláštní, přesně, musíme přece mít nějaký způsob hygieny duševní, který nám umožní přežít. Pak jsem si vzpomněl, určitě je to známý, neříkám tady nic nového, Němci přece o Češích říkali, že jsou smějící se bestie. Co to vlastně znamená? Co oni tím chtějí říct? Hitler, když stavěl jednotky SS, neměl žádný problém s tím postavit jednotku SS ze Slováků, z Maďarů, z Rumunů. To mu vůbec nevadilo. Ale výslovně řekl, že v jednotkách SS nesmí být ani jediný Čech. Proč? Proč tam nechtěl smějící se bestii? Že by už četl Švejka? Možná to ani nepotřeboval. Možná mu stačilo prostě setkat se s pár lidma, respektive on musel, že my jsme byli první jeho velká překážka, se kterou se nějakým způsobem musel vypořádat, takže ji musel taky nějak zkoumat a musel ji nějak studovat. Řekněme, zkusme si představit, že archetyp krále, který ztratil svoje panství, který ztratil svoje království, ztratil svoji vlastně jakoby své teritorium, se skutečně může proměnit a vlastně variovat do archetypu trickstra, protože to taky není žádný tajemství, král a šašek k sobě nutně patří. Jeden bez druhého nedává smysl. Jo? Šašek může říkat, co si myslí a jakoby to nic neznamená, ale pro krále je to velmi, velmi významný. Král asi, teď se bavíme o tom, co se z archetypu krále stane, když se musí manifestovat, že jo? Byl bych teď moc nerad, kdybychom si to pletli. Něco jiného je král, který je opravdu jako korunovaný a je to král. Ten by patřil spíš jako k tomu, co řekl Ježíš, že to je ten císař. A něco jiného je archetyp krále. Myslím si, že velmi málo který král zároveň reprezentuje archetyp krále. A proto ten panující král k sobě potřebuje toho šaška, aby to doplnil. Pak je to celý. Jo? Ten panující král nemůže říkat, co si myslí,
Šašek to může říkat úplně v pohodě. Všichni si myslí, že to, co říká Šašek, jako nic neznamená, to, co říká Král, něco znamená. A teprve z tohoto paradoxu je jedna spojená entita, jedna jako platná pravda. Češi si myslím, aspoň takhle to pozoruju já, skutečně velmi zajímavým způsobem rozvinuli archetyp trickstra, to znamená toho Šaška, to znamená tý druhý skrytý stránky, která v tom Králi je přítomná, v tom archetypu. Asi proto, a možná jako v jedný z nejčistších podob se objevila postava Švejka. Já jsem vždycky přemýšlel o tom, nevím, jestli jste si toho někdy všimli. Znáte vy někoho, kdo se jmenuje Švejk? Já neznám ani jednoho takového člověka. To jméno musí mít symbolický význam. A já navrhuji toto, nevím, jestli se mi to podaří vysvětlit, protože tam je to trošku jako přes jeden roh, nebo přes dva. Já si prostě myslím, že Švejk je ten, který celou svojí bytostí neustále upozorňuje na ten šef. Neboť veškerá manipulace vždycky je opřená o to, že se hovoří o tom, že toto celé jako drží pohromadě. Mohli bychom říct světlo a stín, pravda a lež, dobro a zlo. Ale mezi tím je vždycky ten šef. Vždycky tam je. A ten prozrazuje, že to není úplně to samé. A že pravda není úplně to samé, co je lež. A že dobro není úplně to samé, co je zlo. A nemůže se z toho dělat taková bramboračka, jak se to většinou jako momentálně žijeme ve světě, který je totální bramboračka. Jo, navrhuju někomu, zkuste si pustit, jenom udělejte takový experiment, pusťte si třeba kanál, to je fakt kanál. Nechte prostě to proudit 24 hodin denně a doporučuji jako vysoký duchovní cvičení, věnujte tomu 100% pozornost. A zjistíte, co mám na mysli, když mluvím o bramboračce. Takže tedy Švejk, jakoby Švík, šef, Švík, Švejk, je ten, kdo celou svojí bytostí upozorňuje na to. A taky všechno, co on dělá, skutečně směřuje k tomu demaskování. Jo? K tomu demaskování, k tomu odstranění té clony, která má vlastně bránit tomu, abychom uviděli skutečnost takovou, jaká je. Je taky na tom mimořádně zajímavý, ten archetyp musí být nesmírně silný, protože, a možná jste si mohli všimnout, že všude ve světě je vnímán daleko s menší zaujatostí, dokonce bych řekl, že je daleko líp doceněný, než vlastně u nás, protože samozřejmě nás se dotýká a dotýká se kromě naší síly i naší slabosti, a takže se s tím okamžitě musí něco dělat. Lidi mají velmi zajímavý obranný nástroj před skutečnou silou. Říká se tomu apotropaické jednání. Apotropaické jednání vlastně znamená jednání, které mě má ochránit před zlem. Má mě to ochránit před zlem. To je apotropaismus. Ale my máme ještě jako lepší způsob, který jsme si vyvinuli. A Jung ho označil apotropaický eufemismus. To znamená, že něco obludného, něco opravdu jako mocného, numinózního, něco přemáhajícího, eufemizuji, tedy tím tomu vezmu tu sílu. Představuji si takovou situaci, někomu tramvaj ujede obě nohy a já, protože vůbec nevím v tu chvíli, co mám prostě udělat a co mám říct, jsem tím úplně ochromený, řeknu, to je ale fakt jako ošklivý, bebíčko. To je vlastně šílený, že jo? Jakoby nechci si to k sobě pustit, jo? Nechci si k sobě pustit vlastně ten pocit, jako to trauma, něco strašného. A proto to teda od sebe udržuju tím, že to budu eufemizovat. Uvedu příklad, který je daleko běžnější a daleko častěji se s ním setkáváme. Ve vztazích, taky jste to určitě postřehli, nejhorší věci, které se dějí na této planetě, není jako to, že tady lítají bomby a to, že po sobě střílejí vojáci. Nejhorší věci, které si lidi dělají, jsou navzájem, se dějí v partnerství, respektive v úzkém kruhu rodinné. Nikde se neděje nic horšího. Teda to je moje zkušenost. Terapii dělám 20 let, slyšel jsem příběhů
opravdu hodně a můžu vám říct, že jako hrůznější příběhy se neodehrávají v zákopech první světové války. Tam je jenom dohra toho, co začíná a končí někde v ložnici, v koupelně, na balkóně, v obyváku. Tam se dějou strašlivé věci. Proto jsem schopen pochopit, že manželé, kteří spolu něco takového zažili, mezi kterými není jenom láska, ale značné množství averze, která může někdy vést až k nenávisti, že si začnou říkat mamko a taťko. No, vidím, že někdo tomu rozumí. Mám radost. Protože víte, je to ten apotropaický eufemismus. Pod termín mamka a taťka se skryjou věci, o nich se nemůže hovořit a které je lepší zapomenout a které je lepší si vůbec neuvědomit. Proto tento tvor, ke kterému zažívám spoustu věcí, jaksi nepublikovatelných a nevyjádřitelných, jaksi unese pojmenování taťka. A je to vlastně hodně podobný, Jung říká, že apotropaický eufemismus je vlastně to, že slyším podivný a podezřelý zvuky na půdě a proto prohledám sklep. Pak se vrátím domů a řeknu, je to v pohodě. To je apotropaický eufemismus. V Řecku se apotropaický eufemismus mimo jiné projevoval tím, že Erinie, což byly bohyně pomsty, byly velmi často označovány také slovem eumenitky, tedy dobře smýšlející. Jsou to bohyně pomsty a nemůžu od nich čekat nic dobrýho, ale můžu jim říkat dobře smýšlející. A tím je to podobný, jako jo, s tím taťkou a s tou mamkou. A proto bych chtěl, doufám, že teď mi porozumíte tomu, co chci říct. Jsou dva způsoby, kterými se vyrovnáváme apotropaicky a eufemisticky se silou, kterou přináší Švejk. První je to takovej jako klustoprcký mrťafa, takovej hospodský jako žvanil vlastně. Jo? Vlastně jako blbeček. Což vůbec nevysvětluje jeho sílu. Naopak. Jo? To jeho sílu má vlastně, toho má zbavit té síly. Protože ona je ohrožující a pro co je ohrožující? Samozřejmě nejvíce je ohrožující pro systém. Protože takhle taky byla vlastně vytvořena. Jo? Ona je to síla, která demaskuje systém. Proto systém sám vytvoří obranné látky, takže tohle je první z nich. Proto je mezi českými intelektuály ve velký oblibě říkat Švejk, prosím vás, takovej antihrdina, jak je možný, že vůbec to někoho zajímá. Taková pokleslá, dekadentní figura. Vždyť to je vlastně alibista, lhář, zbabělec. Jo? Všechny ty způsoby, kterými se bráníme před tou silou, abychom si ji nemuseli uvědomit. A řekl bych, že v tomhletom byli teda brilantní i komunisti, protože to byli velký mistři ve zbavování věcí jako jejich původní energie. Já jsem si jeden čas dělal takový dokumentární cyklus, že jsem objížděl hodně českých měst a v mnoha českých městech, která jsou historická, často královská a je v nich ta energie krásná, bývá na takovým jako dominantním místě postavený betonový prior. Komunisti dobře cítili, že je potřeba tuto energii prostě zacpat nějaký prostě. Olomouc to má skoro nejlíp, jo. Tam jsou historické budovy a ten prior jim poskytuje, tak myslím, těm lidem, kteří tam mají ty okna, asi metr a půl a pak koukají do betonu. Jo. Fakt nádhera. Ne, v Jihlavě to je taky, ale Olomouc je podle mě ještě jako lepší. No, tam to je opravdu vychytnutý. A proto se právě za komunistů začalo vlastně objevovat ilustrace pana Lady, který si myslím, že je skvělým ilustrátorem takové té malebné české vesnice a mám moc rád
jeho vesnickou rvačku a takový tyhle ty obrázky a to, jak se děti koulujou, jak sáňkujou, ale samozřejmě, že v momentě, kdy on měl být tím, kdo vtiskne tvář Švejkovi, tak můžeme mluvit o apotropaickém eufemismu. Protože Švejk je všechno jiný ve skutečnosti, než takovejhle prostě přitlouslý pán, jo, který s tím červeným nosem jako by měl něco povídat, protože zkuste si to představit v reálu. Zkuste si v reálu představit, že takovýhle chlapík si k vám přisedne v hospodě a začne vám také něco jako povídat. U nás v hospodě, u nás v Solopiskách, dal bych mu 2 minuty maximálně. Jako, že by ho tak někdo poslouchal, poněvadž by na něj koukali, co jako chce povídat. A s tímhletím svým stylem, kterým to dělá, myslím, že by měl ty 2 minuty. Jo, pak by jako jsme se zkoukali na kanál. Dál. Který tam běží a to, co z něj jde, má jinou fascinační hodnotu. Takže, když bychom si chtěli Švejka opravdu představit, tak si nejdřív musíme představit jeho zdroj. Jeho zdrojem je Jaroslav Hašek. Já jsem si vždycky hrozně jsem toužil potom, aby někdo natočil film, který by začínal, tak takhle jsem si viděl ten první záběr. Je 6 hodin ráno, na Staroměstském náměstí jde Franz Kafka s takovým kufříkem zasmušile do té pojišťovny, kde on pracoval celý život. Překračuje zvracející osobu Jaroslava Haška, který končí svůj tah pendem. Ti dva, kteří se možná nikdy nepotkali, ale kteří mají zřejmě společného mnohem víc, než vůbec jakoby mohl, než na první pohled, jak to vypadá. A takže Hašek byl chlapík, o kterém určitě víte mnoho, ale možná nevíte, že když se účastnil první světové války, tak se tam dostal do zajímavé situace, protože v té válce, a zvlášť v Rusku, tam je možný úplně všechno, tak tam se taky objevil nějaký Tatar, který jakousi republiku, ne moc velkou, jo, asi tak jako třeba Česká republika větší, to jako na ty rozměry, který je, má Rusko, tak to nebylo nic velkého. A ten Tatar si to udělal pro sebe. A v té době, protože ve válce je možný fakt úplně všechno i po duchovní stránce, tak on se prohlásil za mesiáše a jako kdyby zpřítomnil znovu něco gnostického, tedy heretického z tohoto smyslu, v tomhle smyslu. A on řekl, já jsem mesiáš a tady v této republice, tady, kde teďka jsme, jako tam v tom, někde na hranici Mongolska, já nevím čeho, je království boží. Prásk. Prostě tady Bůh se stoupil na zem, tady jsme, tady je to naplněný, tady je království boží, já jsem prostě mesiáš tohohle toho boha a tady prostě budeme všichni bratři a sestry, nějak tak jako to bude hezký. Myslím si, že člověk se zdravým rozumem by okamžitě se otočil a šel tam odsud dál, ale Hašek byl jeden z prvních, který se k tomu připojili, k tomuhle tomu hnutí. To už o něm něco vypovídá, že jo? To vypovídá něco o tom, o jeho vztahu vlastně právě k archetypovému světu a o vztahu k něčemu, čemu já si pro sebe říkám svět ideální, jo? Nebo Platón by tomu řekl svět věčných ideí. Některý lidi k tomu mají velmi silný vztah, dokonce tak silný vztah, že v tomhle světě pak ani moc žít nemůžou. Možná, že to je jeden ze zdrojů Švejka, protože ta historie pak šla docela vtipně, tohle toho Tatara poměrně rychle zbavili života, to zase jako taky nebylo tak složitý, a rozprášili celý to jeho království. A ty lidi, kteří tam byli s ním loajální, tak nakonec byli moc rádi, že mohli být aspoň v té rudé armádě. No, poněvadž měli dvě možnosti, buď se postavíte ke zdi, anebo budete členy rudé armády. No, většina z nich se stala členy rudé armády. Hašek tam málem umřel na tyfus, to už je taková, to už se ví víc, že ho zachránila ho nějaká Ruska, kterou si on potom přivedl sem do Čech z vděčnosti za to, že mu zachránila život. A tím zase překročil naši hranici, protože z hlediska našeho zákona byl bigamista, poněvadž mu už tady jednu manželku měl. Takže Hašek se vlastně po všem tom, co zažil, a z čeho jsem tady načrtnul jenom opravdu jako chabej odlesk, v podstatě vrátil zpátky do své domoviny jako persona non grata úplně ve všech oblastech, na které pomyslíte. Opravdu mu nakonec zbyly jenom ty hospodský spiťarové. Páč bavit se s ním prostě nikdo
buď nechtěl, nebo nemohl. Jo, tam asi jako víc možností nebylo. A já si myslím, že tam je skutečný zdroj toho Švejka, protože tady v osobě Jaroslava Haška, jako bychom měli jakoby v jednom tyglíku celý dějiny českého národa. Jo, takový jako zmenšený, přehledný, osobní, ale víceméně velmi podobný. Velmi podobný, je tady velmi zvláštní analogie. A proto si myslím, že on mohl vytvořit a pojmenovat v té postavě toho Švejka někoho, koho bych já osobně vlastně spíše teda viděl jako taoistického mistra, jako zenového mistra. Někoho, kdo je velmi blízký Lao Tsemu. Jo, protože když se na Švejka podíváte trochu podrobněji a méně zaujatě a přestanete ho jakoby hodnotit v tom smyslu, jak jsme zvyklí ho vlastně hodnotit, tak zjistíte, že on skutečně jako taoistický a zenový mistr je naprosto za A neprůhledný, neboť nikdy nevíte, co si myslí ve skutečnosti. To tam, potom se tam neřekne jediný slovo. Za druhý, pouhou svou přítomností v jakýmkoliv prostoru okamžitě demaskuje bezduchost toho prostoru, těch situací a těch institucí. Naopak se domnívám, že je o něm možno hovořit jako o velmi odvážném člověku, který nikdy neuhne před ničím a už vůbec ne před blbostí. A jak víte, před blbostí teda uhne nakonec každej. Dřív nebo později. Každý z nás v životě se musel dostat do situace, kdy před blbostí radši uhne. Ale Švejk to neudělá. A neudělá to nikdy vlastně. A jeho úžasná věta, nestřílejte, když jsou tady lidi. To není věta z Babělce. To je věta člověka, který prostě právě vidí, co se děje. A myslím si, že... Jo, a ještě bych teda... Když už jsem tady mluvil o těch příkladech, ve kterých je Švejk v podstatě zbavován své síly, pak bych měl také mluvit o příkladech, ve kterých je to právě naopak. Bohužel znám jenom jeden. Čili my jsme si vždycky říkali, kdyby nám někdo dal tu možnost natočit Švejka, takže když jsme dělali takový casting si pro sebe, tak jsme si říkali, to by musel být Landovský. To je vlastně ta figura. Jo, toho člověka, který má v sobě dostatek nesnesitelnosti, dostatek jakýsi zvláštní arogance, ale zároveň něčeho pronikavého a něčeho hlavně fascinujícího. Že jo, protože sice vy už víte, že to, co jako on reprezentuje, je pro vás jako neslučitelný s vaším postojem, ale přesto vás to fascinuje. Jo, protože já jsem jednou slyšel právě, že Landovský, když mu dlouho nevěnoval nikdo pozornost, a lidi už se tam bavili o něčem úplně jiným, tak Landovský tak jako osaměl a najednou řekl, hovno, řekl Švejk, snaže se nenápadně vmísit do rozhovoru. To je ta síla, kterou ten Švejk v sobě má. A já jsem vlastně, co se týče zpracování, jsem teda, mám jenom jedinou věc, u které jsem měl dojem, že je zpracovaná opravdu v duchu, ve kterém to bylo napsané, a to je moment, kdy četl Werich. Nevím, jestli to znáte. On to načetl pro rozhlas, ne úplně celý, jsou to vybraný kousky, ale jsou teda vybraný velmi dobře. A hlavně, když je čte ten Werich, tak tam je ta síla. Jo? Protože ten Werich byl samozřejmě s tím archetypem taky velmi dobře spojený. A tam slyšíte vlastně, no, máte před sebou vlastně obraz opravdu té síly, která z toho jde. A o který se dá, myslím, velmi dobře říct, že je to ta smějící se bestie, jo, ta, která vás vlastně donutí k tomu, abyste se zamysleli nad tím, co se ve skutečnosti děje, abyste se zeptali sami sebe, jestli máte v sobě dost síly na to, abyste se tímhle způsobem s tou situací vyrovnali. A jsem přesvědčený o tom, že pro, co se týče archetypů Českomoravské kotliny, tak je jeho nejvznešenějším, ale zároveň i na druhé straně nejpokleslejším vyjádřením je právě postava Švejka. A domnívám se, že tak jako každý Němec má v sobě něco z Fausta, tak každý Čech má v sobě něco ze Švejka. A každý Čech se velmi rád zasměje hlouposti, pokud ho válcuje a pokud ho ničí, protože ví, že to je jeden z mála způsobů, kterým si udrží svoji duchovní sílu, tváří v tvář, teda řekněme tomu co se děje.
Já nebudu složitější v tom výkladu, tady bych to asi jako ohraničil, protože určitě by bylo dobrý a smysluplný o tom mluvit víc, ale zase máme k dispozici jenom určitý čas a určitý prostor, takže možná by teď bylo jako přínosný a možná i zajímavější, kdybyste k tomu položili buď nějaký dotazy nebo nějaký námitky, něco, co na tom třeba buď nebylo jasný, anebo co si myslíte, že je úplná jako pitomost, protože Čech je přece někdo jiný. A tak dále. Jo? Spíše berte to jako takový můj příspěvek do společné diskuze. Pokud byste k tomu teď něco měli, tak myslím, že teď je ta správná chvíle. Ano? Jak souvisí třeba, já rád jsem s architektem Štejka, když vlastně Češi ho zvolili za největšího Čecha? Já jsem, to je otázka zajímavá a musím říct, že už taky jednou vlastně byl okamžitě po takovéhle debatě ten Zimmermann zmíněn. Já si myslím, že je to určitě modernější obdoba. Myslím si, že je trochu sofistikovanější, taková jakoby právě míň drsná, ale rozhodně je to stejná linie. Rozhodně je to stejná linie a jak jste si určitě všimli, Češi tohle rozpoznají okamžitě. A okamžitě s tím rezonujou a myslím si, že to je právě z tohohle toho důvodu. Jo, že to je něco, s čím se, jak si ta načtená matrice, to máme v sobě vlastně každý. Okamžitě, jo. Já se třeba přiznám, pro mě, když se tady takhle o tom bavíme, že když jsem pozoroval, a po světě jsem jako něco najezdil, když jsem pozoroval třeba Američany, nebo Australany, nebo Rusy, tak jsem si vždycky říkal, to je zvláštní. Jasně, teď se omlouvám, protože se dopouštím krajní generalizace. A zcela jistě se to netýká všech lidí, kteří žijou v těch zemích. A jsem jako, vím, že i v Americe žijou citliví, inteligentní lidi, i v Rusku, i v Austrálii, všude. Ale přesto, ten celek jako takový, jsem si vždycky říkal, když si představuju, jo, někdo říká, když se chcete narodit na planetu Zemi, tak nejdřív musíte chvíli strávit jako ta duše na nějakém Saturnu, tam zjistíte, co to je omezení a potom zase musíte na Merkur a tam vám jako vysvětlit, co to je komunikace a potom prostě na Venuši vás chvilku vezmou, tam vám řeknou, co to je ten cit a co to je ta láska, pak na Marsu zase vám řeknou, co je to sebeurčení. A když tohle všechno tak trochu jako načtete, tak se můžete narodit na planetu Zemi jako pozemšťan, jo, do fyzického těla. A já si vždycky říkám, protože individualizace je vlastně velmi podobný proces, kdy ta duše prvotně je vlastně velmi kolektivní a teprve zráním a určitým procesem se stává individualizovanou. Tedy ta duše se stává tím, čím vždycky byla. A tak se mi zdá, že na počátku vývoje individualizačního se člověk úplně v pohodě může narodit jako Rus. I jako Američan. Možná v současné době jako Číňan. Protože být příslušníkem velkého národa velmi často znamená už nebejt jako ničím jiným, neboť nic víc už není. Není nic víc než Američan. Jo? Nebo Rus. Když jsem se pokoušel s nějakým Rusem vést dialog o takových jako jiných otázkách, tak najednou jsem se doslechl argument, fantastický argument, když jsem se ho třeba ptal, proč vlastně u vás je to takhle a třeba není to nějak jinak. Nás mnoho. A mně to přišlo, že to je podobný argument, jako když jsem se svojí mámy ptal, hele, proč si vlastně myslíš, že máš pravdu jako tady v této věci? Už jako pětiletýmu mi to vrtalo hlavou. Jako. Protože jsem tvoje matka. Mně to přijde, že to je argument, jako že ten argument má stejnou hodnotu. Nás mnoho. Američan, že jo? Klasický Američan vám řekne, my nejsme zvyklí být druhý. My nejsme zvyklí být na druhém místě. Jo? A takže bych řekl, duše, která ještě není příliš individualizovaná, se může narodit na tenhle ten svět, a když tady teda začíná, to znamená, že se pohybuje ještě v těch obecnějších rovinách, no tak se narodí jako Američan, protože, jak říkám, prostě to stačí. Dřív stačilo být Říman. Římský občan, to sakra něco znamenalo.
být římský občan. Římský občan, prý, já jsem, když jsem jako se díval do dějin Říma, tak jsem se dočet ke svýmu úžasu. Mě vždycky zajímají takové ty věci, které jako málo kdo o nich mluví. Římský občan 300 let nemusel platit daně. Nemusel. Římský občan neplatil daně. Prostě. Američanovi je to blízko, že jo? Pak zjistíte, když zkoumáte americký daňový systém, že už dneska není každý americký, každý Američan není americký občan, že jako v tomhle smyslu. Protože oni ty daně neplatí až od určitý výše příjmu, že jo? Když za rok vyděláte víc než 100 milionů dolarů, tak co vyděláte víc na těch 100 milionů, teďka říkám house numero, jo? Jako, ale je to poměrně jako dost peněz. Takže co vyděláte nad to, tak to už nedaníte. To je dost podobný, že jo? Takže není každý Američan římský občan. Jo, i když to tak jako může vypadat. Ale abych se vrátil k tomu, proč jsem jakoby odbočil tady od toho, že se mi zdá, že vysoce individualizovaná duše už nepotřebuje identifikaci s nějakou světovou velmocí. Nemusí se narodit jako Američan, ani jako Rus, ani jako Číňan. Úplně v pohodě se právě narodí jako Čech. Jako Jarada Cimrman. V klidu. Protože už jako si docela věří. Že jako obstojí. Obstojí prostě. I jako jednotlivec. Jo? Nemusí hnedka patřit, kdo ví kam. Já jsem měl jednu klientku, která se hodně zabývala vlastně právě takovou tou duchovní rezonancí a ona měla sérii snů, ve který jí navštěvovali indiánský šamani a říkali jí, naše filozofie indiánská vlastně už umírá. Jako my to pořád udržujeme tváří v tvář jako té americké dominanci, ale cítíme, že už se nám to dlouho dařit nebude. A my hledáme po celém světě nějaký národ, který by byl připraven rozumět naší filozofii. A my jsme ho konečně našli. Jsou to obyvatelé Českomoravské kotliny. Oni jsou určitými indiány Evropy. Ono je to vlastně zajímavý, jo. Bohužel jako nemůžeme, no, ono by to stálo za to o tom mluvit trochu víc, jako určitě, ano. Do toho skočím, ano. Ale já to jako doplním mojí osobní historkou. Žil jsem v Anglii a seznámil jsem se tam s lahodcím šamanem a medicinman a on jezdil rád do Čech nakupovat korálky na ty svoje ceremonie, na ty prostě jesení jako oblečení a tak dále. No a jede tam prostě nějakým dopravním prostředkem hromadný dopravy, autobus nebo třeba, ne? A vedle něj sedí dva kluci a baví se horodným jazykem, lachocky, Češi. A tak on česky neuměl, uměl jako anglicky a tak. A nevěděl, co si má o tom myslet, protože tohle, no tak tohle. No a tak s nima prostě navázal nějaký kontakt a oni říkají, no tak pro nás je to jako velký koníček, tvoje jako kultura, tvoje řeč, jako podívej, tady mám rože a teď vytáhli prostě nějaký, co si dělají ručou, tohle. A jeho samotného jako medicina na to překvapilo. Tím, já nevím, jako, kdo tu znáte jako český indiány, který jako v tomhle hově je, jo? Ale doopravdy ta kultura je to hodně rozjetá. A když si v Americe chcete koupit jako originál indiánský nějakou rekvizitu, tak je z Čech. No děkuju, protože to přesně vlastně zapadá do toho, o čem mluvím. A já si myslím, že ono to má ještě, to, co jsem chtěl říct, má ještě jednu rovinu, která si myslím, že je obecnější, to znamená, že je ještě jako hlouběji v tom podhoubí. A to je vlastně, když se podíváte na třeba houby, jo, jako jsme snad jediný národ v Evropě, který sbírá houby, jako ostatní je nejedím, že se toho bojí. Jo. Jako když přijdete dneska do Rakouska, já se takhle občas čundruju po té Evropě a nebaví mě to spát jako v těch kempech a v takových
prostorách. Nejradši bych se vyspal tak, jak jsem zvyklý tady, když jezdím tady na kole po Čechách, tak prostě se vyspím v lese. A ono to nejde. Najednou tam přijedete a zjistíte, že to nejde. Že tam už jako les, buď je tam plot, nebo je tam nějaký jiný způsob, jak vám jako zabrání v tom. Když chcete spát jako ve volné přírodě, tak často musíte najít něco, co je těsně vedle skládky. Tam to ještě jde. A nebo si někam lehnete a ráno a tam přijde za váma sedlák, že? A řekne prostě, že mu vlastně jste někde jako poblíž jeho statku a že na to není zvědavej. Takže je to takový hodně specifický, zatímco v Čechách, neříkám, že to musí být zrovna lege artis, jo? Ale relativně kdekoliv si prostě lehnete do lesa a vyspíte se v něm. Jo? Ještě pořád přístupný, možná, že to taky dlouho trvat nebude. A pak je ještě jedna věc, která si myslím, že pro Čechy je velmi charakteristická. A za Komančů to bylo ještě zřetelnější, že skutečně já skoro neznám rodinu, která by neměla nějaký alternativní přístřeší někde v přírodě. Kam se prostě odjíždí, každý na ten víkend někam odjíždí, ale většina Čechů prostě jede někam do nějaký divočiny, kde si sedne a jenom poslouchá, jak bublá potůček, protože to nutně potřebuje. On to potřebuje každý člověk samozřejmě, nějaký kontakt s přírodou. Ale ta rozvinutost, jo, to, že tady vlastně jsme založili nějaký jakoby klasický způsob nebo častý způsob navštěvování přírody, to, že ty turistické značky, když já nevím, jestli jste někdy byli v jiné zemi, pak rychle zjistíte, jak máme skvěle značené turistické cesty. Stačí být ve Španělsku nebo v Polsku, tam okamžitě nevíte, kam máte jít, jako, jestli tam nějaký tam tři kameny na sobě, to znamená, že to nevede jako cesta, že jo, to má přijít, to má pochopit a hlavně jako, jak vy víte, že tam ty kameny nepostavilo nějaký dítě před 10 minutama, že jo. Takže tohle všechno bych řekl, že jasně svědčí o určitém hlubším porozumění, jak si těmto zákonitostem, jo. A proto si já osobně myslím, že být Čech, nebo narodit se sem do tohohle prostoru, znamená už vysoce individualizovanou energii. Vysoce individualizovanou. A já k tomu takhle vlastně přistupuji ke každému, s kým můžu mluvit česky, jako k rozvinutý duchovní bytosti. A zjistil jsem, že pokud jsou tam určitý, jo, taky jasně, můžete potkat úplnýho pitomce, jo, ale jako většinou jsou to určitý jenom takový jakoby obraný slupky, který, když jako dostatečně pevně udržujete indiánský stanovisko, tak oni se taky vlastně rozpustějí a najednou můžete komunikovat dost hluboko. A zrovna včera mě nadchnul jeden klient, který ke mně přišel asi po roce. A chvíli tak jako seděl, vyprávěl o tom, jak je v současný, že je pro něj velký den, protože si uvědomil, kdo je. Já si říkám, to je věc. Jako. Většinou samozřejmě lidi vyprávějí o tom, že nevědí, kdo jsou, že jo. To řešíme. A najednou přijde chlapík a řekne, já jsem dneska zjistil, kdo jsem. Říkám, to je svátek, to indiáni vždycky slavili. To celý kmen prostě slavil, když někdo zjistil, kdo je. A kdo teda jste? A on řekl, bylo úplně vidět, jak je to pro něj vlastně jako opravdu jako silná věc. A řekl, já jsem scout. To je věc. Prostě vím, kdo jsem scout. Úžasný, pak jsme se o tom bavili ještě další hodinu. Co to vlastně znamená konkrétně. A mně to přijde fascinující. Já nevím, jo, jako říkám, jako když se, teď se bavíme na úrovni jakoby globální, to znamená, že hodně zjednodušujeme a hodně zobecňujeme. Zcela jistě jsou na celé planetě individualizované bytosti. Ale můj pocit je, že velmi koncentrovaně a velmi mnoho takových bytostí žije právě tady. A jako velmi rád bych zažil ten moment, kdy si to taky trochu víc uvědomíme a kdy to budeme schopni i žít, nejenom tím být, jaksi nevědomě, skrytě, ale kdy to budeme schopni i žít, to by se mi líbilo. A možná, že Cimrman je k tomu, že to je taková tajemnější cesta k tomu skutečnému švejkovství, protože jak říkám, pro mě že určitě jste se někdy setkali vlastně s tím, co to je ve skutečnosti ten koán, jo, který nám přináší vlastně Zenový mistr. A já si myslím, že koán, který přináší Jarada Cimrman, je relativně, nechci ho hodnotit jako povrchovej, ale je relativně jako takový jako míň průrazný. Zatímco koán Švejkův, to je teda jako
To je šrapnel. Slovy Járy Dacimromana, to je šrapnel. Ale rozhodně jsou z jedné krve. Nevím proč, já mám několik krát, že jsem čerpán na prstenu. Že jsem si jako vlastnosti hobitů dost jako personifikoval na Čechy, nevím proč. To je totiž vlastně, já jsem od toho pak odbočil, protože jsem si říkal, ale já to zkusím říct co nejstručněji, protože tahleta analogie je taky zajímavá a byl první, u koho jsem ji četl smysluplně podanou, je právě Carl Gustav Jung a ono to trochu napojí na, toho draka, jo? Jehož hlava je zřejmě, nebo by mohla být tady v Čechách. Když se Indoevropani dali do pohybu, což je dneska už jako zhruba před 5000 lety, tak nevím, jestli, já jsem si vždycky myslel, že Indoevropan je právě takový indický Evropan, nebo evropský Ind, ale to ani nevím, odkud se vzal ten výraz, on je velmi zavádějící. Protože pravlast Indoevropanů je někde mezi Kavkazem a Černým mořem. Tam je pravlast Indoevropanů. Tam bylo jako kdyby takový kotel, ve kterém zhruba před těma 5000 lety určitý var dospěl do svého už neudržitelného stavu. Tam žili vlastně takzvaní Áriové, oni si říkali Áriové, proto vlastně se tomu říká árijský model. A ani Němci nám nebyli schopni upřít árijství, neboť jsme ze stejný líhně. Akorát, že když se, a tyhle ty Áriové, tam se právě historicky poprvé objevuje ta představa té dominance. Ária znamená pán. Jo, proto my si říkáme pane a paní. Jo, to patří do téhle souvislosti. A ty Áriové měli představu, že jsou nadřazený tomu prostoru a nějakých furt přibývalo, tak se dali do pohybu. Oni se dali do pohybu v podstatě všemi směry. Na východ, na sever, na západ, na jih. Oni vlastně víceméně vytvořili řecký model, oni vlastně vytvořili brahmanský model na Indii, jo? Oni vytvořili vlastně ten germánský, severský, vikingský a oni došli taky samozřejmě nejdál na západ. Ale to, co řekl Jung, má psychologický charakter a zdá se mi to velmi zajímavý. On říká, první, kdo se dali do pohybu, byli ti, kteří jaksi byli právě nejvíc, měli nejsilnější to sebeurčení. A nejméně je bavilo tam být s těma ostatníma. Ty došli nejdál na západ, totiž, co se týče evropských dějin. A kdo to je? To jsou Irové a Skoti. Dodneška je to pro ně charakteristický. Dodneška si nechtějí nechat sahnout na svoji autonomii. Jo? Teprve potom se vydali na cestu takový ty uvážlivější, rozumnější, ti, kteří by reprezentovali takový ten jako střední model, takový ten, který nakonec vždycky určuje ty dějiny, protože to je to těžiště, což jsou vlastně Angličani a Francouzi. Poslední z Germánů se tímto směrem vydali takový ty, jako, jak se jim říká, ti, jako co vždycky čekají, jak to bude. A tomu se jako chtějí přizpůsobit. Jo, tedy ti dodatečně, to jako dodatečně uvážení. Zařídím se podle toho, jak to dopadne. Jako, mám na to názor, to jo. Ale já si počkám. Logicky prostě už moc dál jako nemohli, že jo? Poněvadž prostě to hlavní a to nejlepší už obsadili Angličani a Francouzi, takže ty Němci, kteří přišli prostě hold, už takhle jako nemohli tam, co chtěli. A proto Jung vlastně vysvětluje ten problém německý v tom ohledu, že oni jsou ty, kteří vždycky hráli druhý housle, ke všemu přišli pozdě, myslejí si, že na to mají taky nárok, ale hold už je to obsazený a proto rozvíjejí tu méněcenost tohohle toho typu vlastně. Jo? Proto oni rozvinou ten mocenský element a ten problém tohohle toho typu, který konec konců není potřeba zdůrazňovat, že opáč v 21. století moc dobře víme, jako jak to bylo vlastně s těma válkama, kde začaly a tak dále. Ale mně vždycky se zdálo, že právě Češi budou zřejmě nějakou analogií, slovanskou analogií těch Irů a těch Skotů. Myslím si, že to tam mohlo být trochu jinak, jo? Ale to jako nemám proto žádný doklady, kromě svých domněnek, že Irové a Skoti se sebrali, protože už nechtěli, jo? Měli v sobě jako určitý typ této nesnášenlivosti, zatímco já mám teorii, že když se to potom dál vařilo v tom, v
v tom centru, takže ty Češi byli spíš jako vytlačený takovou tou jakoby odstředivou silou, jo? Protože v tom centru už potom zůstali i Rusové, jo? Který vlastně udrželi si to svoje těžiště v Rusku jako takovým. Takže ty těžiště jsou v podstatě dvě, že jo? Co se týče toho euroazijského nebo spíš evropského kontinentu. Takže, ale proto si právě myslím, že Češi mají jakousi zvláštní rezonanci i v tomhle smyslu právě s tou anglickou, jo, s tou jejich mentalitou, takový to, my sice nemáme tu kulturu na té úrovni, na kterou jí mají oni, protože jsme to měli furt přetrhávaný v tom vývoji, ale ten jakýsi zvláštní sebeironický tón, ten nás, myslím, spojuje s anglickým humorem a taky proto určitě tady dobře rozumíme Monty Pythonům a těmhletěm týpkům, který vlastně mohou snížit sebe sama, právě protože mají co snížit. Mají co snížit. Tam, kde není co snížit, tak tam se to musí nafukovat. Jo? Tam se to musí jako nafukovat. Jo? Tam, kde už něco je, tam, kde nějaká kvalita je, tam je v pohodě možný ji snížit. Jako. Jo? Protože, jak říká čínská kniha I Ching, král není ten, kdo svou hlavu, jak se dostane do největší výše. Král je ten, kdo se umí sklonit nejníž. To je vlastně ta energie. Ale pravděpodobně tam nějaká takováhle analogie bude. Jo, v té povaze vlastně, v té jakýsi rezonanci. Tak je k tomu ještě nějaká poznámka nebo dotaz? Je zajímavý, já mám jenom takovou technickou, jak Pierre říkal tady o té nadřazenosti těch Němců, jak s tím mají pořád problém, tak já jsem viděl takovou studii. Přátelé, zhruba 80% německých mužů neumí v přírodě rozdělat oheň, nebo se toho bojí. To je trošku rozdíl mezi námi. To jo. Mně to přišlo právě u těch objektů, jakože to se tady jako klidku v pohodě, že jo? Ale když se něco děje, tak se rozhoupou. No, takhle, já jsem pochopil to, že jsem to takhle myslel, odpověď, jo? Že tam tahle rezonance právě asi skutečně je. A přiznám se, že my jsme přece na Silvestra, že jo? Jsme na Silvestra byli v Praze v nějakým irském pubu, nebo den před Silvestrem, a vedle u stolu seděli, podle mě to byli Irové. Jako, ačkoliv to byli v podstatě jako adolescenti, jo? Tak stejně mě byli něčím fakt sympatický, ty týpkové. Něco v sobě měli, jo. Kdyby tam seděli Rusové, tak se zvednu a jdu pryč. U Němců to ani o tom nemluvím. Ano? Pro mě je to teď trošku aktuální, protože syn si 25 let splnil sen a odletěl do Irska na tu ruku, že tam chce pracovat. A tak jsme tak jako spolu mluvili a on říká, no, já mám pocit, že tam přiletím a padnu na zem a políbí mi, že jsem doma. A je úplně normální, jo? On to i tak vypadá. Má lzavý fousy a dlouhý, jako světlý vlasy, kudrnatý. Říká, já jedu domů. No jasně. Víš, ono totiž, že jo, proto já jsem tady použil ten termín Bohemia, protože on je odvozený v podstatě právě od keltského, silného keltského kmene, který v té době tady žil a který měl název univerzálně rozšířený bojové. Jo, to byl vlastně ten kmen, který tady jako dominantně fungoval a tyhle bojové, to byly týpkové, ze kterých Římani měli upřímnou hrůzu. Oni říkali, oni měli jako legendy, pověsti, mytologii toho typu, že se jako tady nedá vkročit do lesa, protože tady stromy zabíjejí římský vojáky. To samo o sobě hovoří o tom, jak to asi bylo, že jo? A taky mě vždycky fascinuje, když jsem si představil, jak asi vypadaly tyhle ty války, protože Říman bojoval proto, aby se zmocnil nějakého území, zatímco Kelt bojoval proto, aby našel dobrou smrt. To je sacramentský rozdíl v prioritách. Proto Římani z nich měli opravdu hrůzu prostě. Kelt chtěl zemřít dobrou smrtí. A já si pořád myslím, že tady jsou vlastně dva kořeny, ke kterým má smysl se vracet. Jeden z nich je keltský a jeden z nich je praslovanský. A mezi tím je takový zvláštní appendix těch posledních 2000 let, se kterým se prostě budeme muset nějak vyrovnat, protože on se nedá jen tak přehlídnout. To je nějakých letokruhů.
ale většina lidí, který se kterýma já mám možnost mluvit a kteří hledají skutečně zase znovu nějaký kořen, tak oni vlastně jdou k tomu praslovanství anebo k tomu keltství, což nás samozřejmě potom zase vede někam k těm Irům a k těm Skotům. A vždycky si říkám, já nevím, jestli taky to obecně je známo, ale mluvil jsem s chlapíkem, který studuje právě keltskou historii, všechno, co se keltů týče. A já jsem třeba vůbec nevěděl, že keltský jazyk je do dneška poměrně neprobádaná oblast. Jsem si myslel, že to jako celkem je všechno už jako přečtený. A on říkal, vůbec to tak není. U většiny keltských nápisů je několik významů, několik výkladů a vědci vůbec ještě nenašli shodu v tom co vlastně znamená. Je jeden z mála nápisů, u kterých všichni vědci se shodují, co znamená, tak ten říká, podej mi pivo, dívčino krásná. Tam jsou se všichni jistí. Takže tam bude nějaká rezonance. Zcela jistě. Ano? Jsem se ještě chtěla vypovědět ty krále, jak s tím dohromady postala Václava Havla. No, přiznám se, že to úplně nevím, ale jako zaslech jsem nějaký astrologický výklady toho, že právě on měl s tím Karlem IV. Mít něco společného, jako i karmicky dokonce, ale já jsem se tady tím, jako se přiznám, tou moderní politikou se radši tolik nezabývám, ale pro mě třeba velmi osobně byl Havel vždycky velmi přitažlivý jako element určitýho vzdoru. A když potom se stal vlastně sám tím establishment, tím projevem toho establishmentu, jak už jsem s tím měl já sám jako dost velký rozpaky. A poslední, kde se pro mě tady to projevilo, tady ta síla, jo, ta královská, byl otevřený dopis, který Havel sám napsal do Literárních listů. Bohužel tyhle věci, já nevím, jestli si tady na to někdo vzpomene. Já pak vždycky, když se s někým bavím, tak zjistím, že si to skoro nikdo nepamatuje, ale to byl prostě na celou zadní stranu. V Literárních listech byl otevřený dopis Václava Havla jakoby českýmu národu, kdy psal, prosím vás, už mi nevěřte. Já jsem si několik let sám neuvařil kafe. Já žiju v prostoru, který prostě už jako vůbec neodpovídá realitě, takže zřejmě z posledních, jakoby, on to tam i říkal, asi je to naposled, co vůbec jako můžu říct něco, co jako ještě souvisí s realitou, nevěřte mi. Já už nevím, já už neznám svět, ve kterém vy žijete. Tam jsem ještě zachytil, jakoby já osobně pro sebe to říkám, jo, nikomu to nechci vnucovat, ale tam jsem zachytil právě tu sílu. A pak se mi už zdálo, že se ta síla projevovala spíš jakoby negativní formou, to znamená, že ho vlastně to království, ta královská síla v něm ho vlastně zabila. Jo, protože to silné, co v něm bylo, nemohlo vlastně uníst to, do čeho se dostal. Jako, když se na tohle podíváte někdy z pohledu metafyzického, tak je to podobný. Ono se říká, jo, že třeba ten papežský stolec má v sobě opravdu něco velmi ďábelského. A jak ten poslední papež, takový ten zajímavý, ten Jan Pavel II., jak jste mohli pozorovat, že během těch let, během kterých tam byl, ho to jakby kroutí, jo? Jak ho to vlastně jako pomaličku jako skrucovalo. Jo? To znamená, mně se vždycky zdá, že to, co ten člověk nemůže vlastně vidět a nemůže si to uvědomit, protože nemůže samozřejmě, jo? Protože když vstoupí do nějakého prostoru, tak ono to samozřejmě musí přeladit, tak se potom manifestuje somaticky. A v tomhle případě si myslím, že to byla ta úzkost v těch plicích a v té nemožnosti se vlastně nadechnout. Vím, že mi dokonce říkal Jarda Dušek, který se s ním právě bavil, že už samozřejmě Havel v tu dobu dávno nebyl prezident, ale Jarda mu říkal, že my máme připravený takový jako návrh zákona, který si myslím, že nikdy nebudeme nikomu navrhovat, ale přesto myslím, že jako zákon by to byl dobrý. My mu říkáme pavučinový zákon a on by vlastně vypadal tak, že by se změnily jako ty volební pravidla, že jestliže třeba 40% lidí nepřijde k volbám,
tak se neobsadí 40% křesel v parlamentu, v senátu a ve vládě. Aby postupně zarůstala paruček. Havel říkal, no, že hrozně se mu to líbilo. Říkal, to je krásný zákon, nikdy neprojde. A pak právě on říkal Jardovi, proč nechce být prezident, jako Jarda. Jarda mu říkal, já bych to nevydržel, to já bych jako nemohl dělat. A říkal, já bych vlastně neunes ty nekoneční hodiny těch keců o ničem, prostě, jo, kdy jenom trávíte čas vlastně v tom nic. A Havel říkal, vidíte, a tohle mě zrovna nevadí. Já mám problém s tím rozhodováním. Ale dobře, že to věděl, jo. To zase se mi, jako, to já si vždycky ctím tady to, jo. Že člověk jako zná svůj stín, ale osobně si myslím, že právě tohle toho zabilo. Zatímco u některých jiných lidí, když je tam pozorujete, mě vždycky baví se podívat na tu fotku před těma 20 lety a teď. A to je fakt strašně zajímavý pozorovat. A vzpomenete si možná na jedno, je to jeden takový pořekadlo. Ve 20 letech máte tvář, kterou vám dal Bůh. Ve 40 máte tvář, kterou vám dal život. V 60 máte tu, kterou si zasloužíte. A tak já se vždycky dívám na ty tváře, protože jsou tam furt a jsou tam dlouho. A když tu tvář vidíte furt, tak si nevšimnete těch drobných změn. Ale pak se podívám třeba na toho pana minulýho prezidenta, když jako se objevil v tom občanském fóru, Knírek už tam byl samozřejmě, takový švihák, tam taky byl, ale lícní kosti tohoto typu tam teda rozhodně nebyly. Ty se strojnásobily. A to znamená, že jako se musí něco sakra přežvejknout. Jako. Hodně musí pracovat, aby se s nima stalo tohle. A to vždycky zajímá mě. Jakoby v tom smyslu, jo? Protože já jsem omlouvám, já jsem prostě ten psycholog a mě zajímají tyhle ty věci, co se děje s tím člověkem v té energii, do které on vstupuje. Protože většina lidí si myslí, že ty energie nějak zvládnou a pak najednou si toho ani nevšimnou a ta energie v pohodě už je válcuje. Už si s nima dělá, co chce. Protože můžete často pozorovat vlastně, že ego těch lidí se snaží udržet na tom postu a jejich duše dělá všechno pro to, aby konečně odešli pryč. Je to zvláštní střet. Jo? Kdy duše říká, hele, už fakt to stačilo, běž si někam sednout jako na lavičku, koukej jako na krm holuby a uklidni se a ego, ne, prostě. Tohle to jako já se tady udržím jako napřed všetkému. Takže z tohohle pohledu jakoby, bych řekl, že asi, nevím, jak jste to myslela, ale u Havla bych ještě jako určitý typ královský energie jako cítil. Myslím, že pak už teda rozhodně ne. No a když jsme u těch prezidentů, jak vidíte současného? To je dobře, že jste řekla současný, protože můj prezident to není. Já nechodím k volbám, takže jako tyhle lidi mě nereprezentují. Ale já si myslím, že mně se líbilo to, co říkal ten Fenič nedávno, že i tenhle ten pán jako by možná mohl být jako v tom genu, akorát by se muselo přijít na to, v čem on vlastně je inspirativní. Ale já myslím, že to jsou lidi, kteří mají pozornosti dost a nemusí třeba se jim vůbec věnovat. Ale myslím si, že psychologicky vzato je tam zvláštní druh mánie, že udělá všechno pro to, myslím si, že to je opravdu určitý druh jako poruchy. Všechno proto, aby provokoval. Aby jako podráždil vlastně, jo? Aby vás jako vybonzíroval. V tom si myslím, že je zajímavý učitel. A v mém případě se mu to dokonce jednou povedlo. Když dal nějaký to vyznamenání tomu Františko Ringu Čechovi a řekl, že každá doba potřebuje své klauny a srovnal ho s Verichem, tak tam opravdu došlo k jako, že srovnání tohohle pana Františka Ringa s Verichem a tam jsem si říkal, to teda jako asi 5 vteřin jsem byl fakt podrážděný. Tak jsem si říkal, ale to je přesně to, co on chce.
A nemůže to souviset s tím, s tou náladou naší, jak si rádi stěžujeme, že si tam volíme takový, na který si pak můžeme stěžovat? Může to tak být, ale já bych řekl, že tohle by zatím by byl trochu moc záměr. Já si myslím, že tyhle ty věci se dějí hodně nevědomě. A je, vlastně to, co vy říkáte, je přesný, jo, ale ten mechanismus, myslím, že spočívá v tom, že na tyhle ty místa to vždycky vynáší lidi, kteří jsou habituálně k tomu disponovaní. Jo. To znamená, když se bavíme o tom, že někdo zaujímá takzvaně zodpovědnou pozici, tak to může dělat jenom člověk, který právě, co se týče zodpovědnosti, je nejslabším článkem řetězu. To znamená, že zodpovědnost nemá. Jo? Zodpovědný člověk by takovouhle funkci nedělal. Jo? Právě protože je zodpovědný. A myslím si, že se to týká, že když se bavíme o těch postech, jo, těch jakoby politických představitelů, tak tam se stýkají dvě roviny. První je zodpovědnost, to znamená, může to dělat pouze člověk, který je nezodpovědný. A taky se to týká komunikace. To znamená, že to může dělat jenom člověk, který nedovede komunikovat. Jo, když pozorujete vlastně jako, protože na určitý jedné linii je komunikace a na úplně stejné linii jako protiklad je manipulace. Ten, kdo komunikuje, nemusí manipulovat. Ten, kdo přestává komunikovat, okamžitě manipuluje. Jo, proto si myslím, že to přitahuje jakoby tyhle ty typy lidí stejně tak jako třeba ozbrojené složky nutně musí přitahovat lidi, kteří mají prostě nějaký problém s agresivitou. Jo? I mezi policajtami potkáte lidskou bytost, nepochybně, ale obecně je to tak, že jsou to lidi, kteří prostě nemají zpracovanou svou agresivitu a v tomhle smyslu oni to žijou jakoby za nás. Jo? Pokud bychom my byli dostatečně pozorní a každý měl svoje autonomie, byl autonomní a svoje kompetence měl ve svých rukách, tak tyhle ty instituce se normálně rozpustí, rozplynou se, jo? Protože oni jsou, já to vždycky beru tak, že to je vyjádření naší nevědomosti. Proto to může existovat a proto to má tenhle ten typ energie a proto my nakonec na to nedáváme. Protože tomu vlastně věříme, že to tak je a je to pro nás něco skutečného. Nenapadne nikoho, že se to děje jenom proto, že to vlastně jako umožňuje nějaký typ přeludu. Já jsem to vždycky dělal tak, že jsem s každým třeba policajtem se primárně bavím jako s člověkem. Primárně. Mě nezajímá ta uniforma. Rovnou jdu k němu. Jako k lidský bytosti. Jo? A všiml jsem si, že je to krajně znepokojuje. My jsme jednou dokonce mluvili s nějakýma policajtama, který jakoby jsou na té škole policajtský, na té akademii, že oni od nás něco potřebovali, nějaký typ spolupráce. A já jsem měl možnost hovořit s jejich psycholožkou. To byla lahůdka. Prostě vynechám její osobní rovnici, jo? To by asi ode mě nebylo korektní, ale ona mi říkala, my se tady školíme v tom, jak pracovat. Máme tady moderní metody, máme to jako z Holandska. Já vám to ukážu. Teď ukázala takový soubor takových papírů a tam byly to takový modelový situace. Jo. První modelová situace. Kontrola dokladů. Policista znepokojí občana. Znepokojí ho upřeným pohledem do očí a narušením blízkosti. No, narušením intimní zóny. To je zajímavý. Další. Zákrok proti jako nějakému, kdo způsobil jako nějaký takovýto incident. Na ulici je incident. Zakročuje policista proti tomu, kdo vytvořil incident. Znepokojí toho člověka upřeným pohledem do očí, narušením intimní zóny. Pak jsem to už četl rychleji, spojenáš, ty situace se sice jakoby měnily, ale ta strategie byla pořád stejná. Jo? Policista znepokojí občan. Vezme mu jako sebejistotu. Jo? Když jsem četl 10. případ, tak jsem si říkal, tak já teďka zkusím znepokojit tu psycholožku. A říkám jí, hejte se, nenapadlo vás, že to může zafungovat v obráceně? Že když se ten policista setká s někým, kdo je vlastně duševně silnější než je on, tak bude znepokojen policista. A vlastně tak jako hluboce zamyslela a řekla,
Z tohoto úhlu pohledu jsme to ještě neřešili. Jak říkám, jo? Myslím si, že to je jenom jeden z mnoha příkladů, ze kterého je psychologicky zřejmý, že to přitahuje lidi, kteří nemají zvládnutou agresivitu. Jo? Nemají ji vlastně zpracovanou, nevědí, co to je, jsou tím jakoby ovládaný a v tomhle smyslu reprezentují tu méněcenou složku, což samozřejmě by pro nás, jako to by nás, tohle by nás mělo znepokojit. Tohle by mělo být znepokojující, jo? Že prostě jako určitý typ jako strážců pořádku se rekrutuje z lidí, kteří s tím mají vlastně největší problém. Já jsem byl jednou na nějakém semináři, byla taková konference, sociologická právě, a tam byli dva takový zasmušilí pánové a oni měli jako si asi hodinový referát a říkali, my 35 let zkoumáme hranici mezi organizovaným zločinem a složkami určenými k potírání organizovaného zločinu. Po 35 letech musíme říct, že my jsme tu hranici nenašli. A když u mě byl jeden celník, ze kterým jsme samozřejmě řešili něco úplně jiného, tak já jsem využil toho, že můžu mluvit s celníkem a tenkrát zrovna právě jako byla taková vlna zvyšování peněz celníkům, aby právě nebyly tak snadno podplatitelný. A já mu říkám, hlejte se, vy jste kapitánu těch celníků, řekl byste mi vy jako člověk, je to možný, že když vám zvednou plat, že vás ta mafie neuplatí? A on řekl, takový peníze prostě jako nám samozřejmě oni nedají, že jo? Ta mafie nám vždycky dá víc. To je jedno, jaký oficiální plat máme. Já jsem říkal, já jsem si to myslel hned, že tohle asi nebude to řešení. Takže si myslím, že takhle, jo? Že mně se vždycky zdá, že není špatný se na to podívat i z tohohle toho úhlu pohledu a že potom trochu líp začneme rozumět těm mechanismům, který v té společnosti a v tom systému fungují. A možná, že když tomu začneme trochu líp rozumět, tak nám to bude trochu méně i vadit. Jo? Že vlastně to pochopíme, jo? Že i ten řezník vlastně je člověk, který za nás bere na sebe něco, co prostě my už na sebe vzít neumíme. Ale on to na sebe vezme. Jo? A že možná je to lepší, než aby se stal masovým vrahem. No, možná. Určitě. Ano. Já vám to řeknu asi takhle. Já si myslím totiž, že tahle ta debata je komplikovaná jednou věcí. Ona nás to pořád vrací do světa jakési minulosti, ve které asi mělo smysl i věnovat se politice a i zastávat třeba určitou funkci ve společnosti. Ale když pozorujete ten vývoj za posledních 100 let, tak možná připustíte podobně jako já, že je velký rozdíl mezi Winstonem Churchillem, který ještě mohl reprezentovat nějakou fakt sílu, a to jak individuální, osobní, duchovní, duševní, a současnýma lidma, kteří se tam pohybují. Děje se to z mnoha důvodů. A pro mě jedno z vysvětlení, které mi dává logiku, je to, že ten svět, ke kterým my se vlastně obracíme a ze kterým ho si bereme příklady, je svět minulosti, je to svět, který už neexistuje. On už dneska neexistuje. My v současné době se vlastně nemůžeme vztahovat ani ve zkušenosti ke světu, který neexistuje. Nebo ten svět dospěl do stádia, ve kterém už není reformovatelný z důvodů, o kterých jsem mluvil na začátku. Duše většiny současných lidí už nejsou syceny tím starým světem. Ne, že by byl špatný, ale už je pryč. Byl dobrý a funkční v té době, ve které existoval. A v současné době jsme v situaci, kdy systém, ty centrální moci, jo, ta centralizovaná moc je vlastně postavená na tom, že centrum odebírá kompetence jednotlivcům a z nich potom vládne. To fungovalo několik tisíc let, ale už to nefunguje.
jistý typ sentimentu v nás by toužil potom to reformovat. Jo, to je možná to, na co vy třeba trochu narážíte, že by se to třeba nějak dalo reformovat a kdyby se tam objevili slušní lidi, silní lidi, charakterní a charismatický, že by se třeba něco změnilo. Ale já například jsem pevně přesvědčený o tom, i na základě svých zkušeností, že díky tomu, že to není reformovatelný, tak ten systém prostě umře, stejně jako umřela antika a stejně tak, jako teď umírá ten starý systém a místo něj se narodí systém nový, jiný. A já, když si ho představuju, tak si ho představuju tak, že, bude, že ho budou tvořit, až už ho tvořej, to se nebavíme tady o něčem hypotetickým, ten nový svět už tvořej lidi, kteří si zpátky berou svoje kompetence, které jim odebrali, to znamená, že za moje zdraví není zodpovědný můj obvodní lékař. Já jsem zodpovědný za svoje zdraví. Za stav svýho vědomí není zodpovědný můj psychiatr ani můj psycholog. Já jsem za něj zodpovědný. Za stav svý poučenosti o realitě nemůžu prostě činit zodpovědného mýho učitele. Ne. Já jsem za to zodpovědný. Za stav mých financí nezodpovídá můj finanční poradce ani banka. Já jsem za to zodpovědný. Za stav mýho partnerství jsem já zodpovědný a moje partnerka. To znamená, že si beru kompetence, které mi byly odebrány tradičně byly odebírané, a já si je beru zpátky do svých rukou. A myslím si, že tím, že každý v míře, ve který tady to dělá, vlastně už zakládá ten nový svět, který nebude potřebovat ani prezidenty, ani jiný typy zástupců a zastupitelů, což je, miluju ten význam, protože čeština je geniální. Zastupitel je jednak ten, kdo mě tupí, zas a zas. Je to zastupitel. A zároveň si představím ten pytel, jako, že zas je tu pytel. Prostě. Brambor a ten nás tahám ho sebou. Prostě. A on mě jenom zatěžuje. No, jenom tahám prostě jako mrtvou váhu. Prostě. Takže jako takhle to vnímám já a proto já se jako bráním jakýmukoliv srovnávání tohohle toho typu, protože si prostě myslím, že ta stará zkušenost v té nové situaci nám opravdu není k ničemu. Že se rodí úplně nová zkušenost a úplně nový svět. A proto, vy jste na to výborně narazila, proto je vidět, jak je to zavádějící. Jo? Jak je to vlastně zavádějící. A já třeba vůbec vám to nechci vnucovat, ale já vycházím z toho, že v současné době se tímto způsobem jako podílet na tom systému už to svědčí vlastně o určitým typu slepoty. Slepoty vůči tomu, co se reálně děje. Ale jsem pevně přesvědčený o tom, že dneska jsem to říkal jedné klientce, že určitě i v Bílém domě jsou lidské bytosti, akorát my o nich nevíme a nevidíme je. A nikdy je neuvidíme na obrazovce. Ale věřím tomu, že už tam jsou, protože jsou všude. Akorát nenosejí transparenty a o ničem jako nepřesvědčují. Ale jsou tam, protože jsou všude přítomní. A myslím si, že na nich vlastně reálně stojí ta věc, jo? Ten vývoj a vlastně i ta budoucnost. A konec konců, tím bychom to mohli třeba i jako už vést k závěru. My se tady hodně bavíme o věcech, které jako nefungují a které samozřejmě jako dost správně jsou pojmenovávané jako symptomy toho problému. Ale velmi často se zapomíná na to, že realita našeho života je tvořená lidmi, kteří jsou schopni opravdu něco vytvořit. A že takových lidí, byť jsou jaksi neviditelní a nenápadní, je obrovské množství, ale to se bere jako samozřejmost. Vždycky se mluví o tom, co nefunguje. Ale tohle, to znamená schopnost existovat v určitý harmonii, v určitém vztahu, který prostě funguje, a ještě něco přispět do společného prostoru, to je to, co ve skutečnosti tvoří náš svět a to tvoří náš život, ne naši zastupitelé. My ho tvoříme úplně sami. Akorát, že se o tom nemluví, protože všimněte si, že když se vyjadřuje hodnota, nějaká hodnota, taky vždycky ekonomická, změřitelná penězma. Takže se bavíme o tom, kolik máme fabrik, kolik máme aut, kolik máme ropy. Řekněte mi, já jsem v životě neslyšel, že by někdo řekl, nezlobte se, ale hodnota naší země spočívá v kvalitě lidí, kteří tady žijou. To je hodnota,
kterou si nijak nekoupíte, kterou nemůžete ani nijak vypočítat. Ale vysvětlete mi, jak je možný. Jediný, kdo to kdy zmínil, samozřejmě byl zase psycholog, že jo? Carl Gustav Jung, který řekl, síla britského impéria nespočívá v síle jejich ekonomiky, ani v síle jejich kanónů. Spočívá v síle těch, kterým se říká gentleman a kterým se říká dáma. V tom spočívá síla britského impéria. A myslím si, že síla téhle země taky nespočívá v ničem jiném. Jenom v síle, vlastně, která je tady přítomná jak v lidech. Protože ta je reálná. A proto se asi o ní nemluví. Bere se to tak jako samozřejmost. No? Ano? Se obávám o tom vůbec přemýšlet. Ale myslím si, že v podstatě ten svět jako fakticky už je mrtvý. Fakticky. To znamená, že ztratil podporu. Vesmír už to prostě nepodporuje. Nevím, jak to bude trvat dlouho, ale myslím si, že to můžou být stovky let. A spíš otázka, kterou si kladu, je, jakou formou to bude probíhat. A to si myslím, že je daleko podstatnější, protože nebuďme naivní. Lidi, který označujeme třeba jako ty majitele, oni rozhodně nechtějí jako přijít o svůj majetek a o svou kontrolu. A jestliže to dospělo tak daleko, že 0,5% lidí vlastně disponuje majetkem na celé planetě, tak jako pravděpodobně to nejsou zrovna ty lidi, kteří přijdou a řeknou, hlejte se, ono nějak jako, jsem si o tom přemýšlel. A vlastně to ani nepotřebuju. To by se asi bývalo už možná stalo, ale spíš mám obavu, že jako když uvažuji o tom, že ten vývoj dál by mohl být vlastně komplikovaný, tak by se mohlo stát a evidentně už se to děje a možná se to bude dít ještě tvrdšíma prostředkama. Je tady tendence vrátit to zpátky, jako do těch starých právě kolí. Konec konců takhle to dělali i v Římě, když se jim tam objevili křesťané. Moc se s nima nemazali, že jo. Trvalo to 400 let, než je uznali jako oficiální náboženství Říma, čímž taky zároveň křesťanství ztratilo svoji nejzajímavější kvalitu. Stalo se samo establishmentem vlastně. A to zajímá mě, ta forma, kterou to bude probíhat, a jsem přesvědčený o tom, že čím víc lidí bude autonomních a budou disponovat svojí vlastní silou, tím mírnější formou to proběhne. Jaká může být ta forma? Může být taková, že vám přijde třeba vašemu muži nebo vašemu synovi přijde prostě mobilizační rozkaz a v něm bude napsáno asi toto. Dostav se tam a tam, dostaneš zbraň a budeš bojovat za Coca-Colu. Protože nevím, jak, za co jinýho už by se tady jako, co jinýho reprezentuje ten starý systém. No já tomu souhrně říkám Coca-Cola, nemyslím tím nic osobního ve směru jako týhle neosobní instituce. Ale pak půjde o to, co ten člověk udělá. Jestli tam půjde, nebo jestli si počká, jak to dopadne. A nebo jestli to veme a prostě spláchne do záchodu. Jo? To je asi ta otázka, protože vždycky vlastně můžete uvažovat o určitý situaci, dokud ta situace nenastane. Jo? A jako zcela jistě existuje množství strategií, které jsou rozhodně připravené a jenom se aktivují. Když to konec konců není nic, jako, to není složitý pozorovat tady, co se dělo kolem migrantů a co se taky přestalo kolem nich dít, když to vlastně nepřineslo ten efekt, který to mělo přinést. To mělo lidi rozjebat, že jo? A ono se jako nějak se to nepovedlo. Psalo se o to rok, to byly furt první stránky, v hospodách se lidi hádali o emigrantech, nikdo žádnýho nikdy neviděl, ale už se hádali. A ono to sice jako se vzedmulo, ale ku podivu trvalo to půl roku, 3/4 roku, lidi se nějak uklidnili, posunuli se zase dál ve svém vědomí, jsou zase zralejší, tváří v tvář jako týhletý hrozbě v uvozovkách, no tak se bude muset najít nějaká jiná hrozba. A to si myslím, že je ten moment, jo. A tady opravdu bych řekl, že můžeme očekávat cokoliv. Naprosto cokoliv. A radši to nebudu říkat ani nahlas, jako nerad bych to do toho vyvolával.
Ale jako, jako já, co se týče mě osobně, jsem připravený taky na cokoliv. Protože, jako jak jsem řekl, málo kdo se moci, která je budovaná tisíce let, prostě bude vzdávat jako z dobroty svého srdce. Protože to už má ráno zavřený, že jo? Jestliže žije jako majitel. To je taky ten důvod, proč jsem tu knížku, kterou píšu a kde se to snažím zmapovat, opravdu nazval Zmrt strých vstání. Protože to je jako nejpřesnější způsob vyjádření. Ale spíš jsem jako dospěl já třeba osobně k tomu, že nevím, proč se zabývat tady tím, proč tomu vlastně věnovat tu pozornost, protože evidentně pokud lidi, kteří mají tu moc, ji využívají proto, aby likvidovali životy jiných lidí, tak to znamená, že jsou to lidé, kteří nevědí, co dělají. A já mám takový přístup, že když to vyhodnotím tak, že jsem v kontaktu s někým, kdo neví, co dělá, tak se o něj přestávám zajímat. Mě to nezajímá. Mě zajímají lidi, kteří vědí, co dělají. A s nimi hrozně rád spolupracuju. To víte, no, to by bylo takový nejjednodušší, nejméně osobní. Mohli bychom si říct, pán Bůh konečně zakročil. Nechme se překvapit. Mě by se k tomu chtělo jenom říct takovou drobnost. Jo. Já jsem četl, asi trošku tuším, na co se ptáte, jako kam to vlastně bude směřovat. Ono trošku taky to bude směřovat tam, kam my to necháme směřovat jako společně a podobně, ale já jsem totiž četl, Pierre označuje všechny ty miliardáře a majitele, tak označuje jako nemocný lidi, jo? Jako, že vlastně to musí být nějaká nemoc toužit po miliardách a větších částkách a podobně, ale já jsem četl knížku, kterou vlastně napsal jakoby vyléčený miliardář, který od nich pomalinku tak jako se vzdálil díky své nemoci nějaký a tak dále, a on říká, jestli si, on odpovídá na otázku, jestli si někdo myslí, že je síla, která by to zbortila, to impérium vlastně tady těch majitelů, protože to vypadá na rozbití. A on říká, je to křehčí, než si myslíte. Většina lidí, kteří se toho účastní, ať už jsou to právě ti, kteří to držejí, ti prezidenti, tyhle ti různí milionáři, miliardáři v různých zemích, podporovatelé tohoto systému, jsou loajální na oko, kvůli rodinám, kvůli svému prospěchu, kvůli všemu možnému. Podporují to jo. Ale ve chvíli, kdy začíná konstrukce praskat, velmi rychle utečou. Takže on říká, ve chvíli, kdy se to děje třeba v nějakých menších rozměrech, v nějakých korporacích, což je, zase se nedostane moc ven, tak tam je to krásně vidět, tam krysy opouští tu loď okamžitě. Jo. Takže on říká, že je přesvědčený o tom, že to nebudou staletí, i když to jsou všechno stejně dohady. On říká, to potom pojede velmi rychle, protože ta konstrukce je velmi křehká a ty lidi, kteří to držej, to není nic moc extra stabilního, jsou to zatím jenom peníze. Jo, to tak jako všechno. To no jasně, no, ale to se bavíme vlastně o tom, o něčem, co já už označuji jako ten mrtvý svět. Jo. Ten, pro mě už je mrtvý teď. To je stejný, jako když vidíte barák, který je rozežralý červotočem. On sice vypadá jako dům, ale prostě už to dům vlastně není. I když tak ještě vypadá. Ono je to vlastně něčím podobný, že pro mě vlastně ty nadnárodní korporace, které to teďka to vlastně stělesňují, že oni to personifikují. Já si je vždycky představuju jako ty brontosaury nebo ty dinosaury, jo, který taky to vypadalo, že vládnou té planetě. Ale už v tu chvíli, kdy tady plně dominovali, tak byli odepsaní. Už skončili. Furt tady ještě běhali a žrali, jo, a podupávali ten prostor, ale už prostě skončili. Už to jim to nepatřilo. Mezi nohama někde jim pobíhala taková krysa, o který ani si ji nevšimli. To byl první savec. Byl první savec, pro ně neviditelný, pro ně neexistující. Ale ten, vlastně tomu evolučně patřila už ta budoucnost. Už v tu chvíli to bylo rozhodnutý. Rozumíte? A z mýho pohledu, jako tomuhle tomu prvotnímu savci, je podobná ta postava, o který tady teda mluvím, ten, kdo si bere ty autonomie zpátky, a já mám pro ně technický výraz samostatný specialista. To je samostatný specialista. Prostě. Jo? A to je pro mě ten, který jakkoliv z hlediska těch korporací je neviditelný, tak ve skutečnosti on už jako vlastně on je nositelem té vize do té budoucnosti. Protože tady nejde o to, když se tady bavíme o tom, jak to bude dlouho trvat. Ten pád může být velmi rychlej.
Ale já jsem myslel, že ti myslíte to, jak dlouho bude trvat, než se vlastně začne žít ta nová vize. Jo, myslel, takže jsem vám pochopil, jsem vás dobře. Tak tam bych klidně se bavil o stovkách let. Může to být klidně rychlejší, protože něco už je v nás připravený, ale ono je to hrozně podobné tomu, jako když jste připravená už na nějakou změnu a pak tu změnu opravdu realizujete a pak teprve zjistíte, co vám ta změna přinesla a pak se na ty změny teprve adaptujete. Jo? A tenhle ten proces je opravdu dlouhodobý a myslím si, že tam s náma pracuje to univerzum a tam není, už teďka není vlastně kam spěchat, že jo? Poněvadž jakoby ono to, ta práce systematická, vibrační, asi opravdu byla do toho 21.12.2012. Tam se to jako secvaklo, všechno zaklaplo, všechno už se to zrealizovalo na té nejhlubší nevědomí úrovni a teď se to jenom provibrovává vlastně jakoby na ten povrch. A je možný, ještě to jenom dořeknu, tady tuhle ten příklad, aby byl zřejmý, protože ono to je hotový už je, ale je to tak asi podobný, jako mně se vždycky zdá jako dobrý lakmus, třeba ta katolická církev, jo, která vlastně odmítá věci, které jsou naprosto jasné. A takže když je přijme katolická církev, tak to znamená většinou, je to tak 100 let odporu, 200 let odporu, 300 let odporu, dokud všichni už to nežijou na celé planetě. A potom přijde papež a řekne, vyhlašuju nový dogma, je to takhle. A to je pro mě ten moment, kdy ta skutečnost provibruje až do šedý kůry mozkový, protože šedá kůra mozková a katolická církev jsou si v něčem hrozně moc podobný. Taky jim to trvá, taky to vždycky je až poslední, kde se to jako opravdu otevře. Že do té doby všichni mohou říkat, to ale nejde, to není možný, jak si to představuješ. Jo? Jako, a to dělá šedá kůra mozková. A je to v podstatě otázka vědomí. Je to otázka vědomí. Je to otázka vědomí. Já si myslím, že pod termínem víra může každý si představovat něco trochu jiného, ale myslím si, že stav vědomí je to, co rozhoduje, protože jediné, co existuje, je přítomnost. A o tý rozhoduje stav vědomí. O kvalitě přítomnosti rozhoduje stav vědomí. A čím je vědomí otevřenější, tím samozřejmě je otevřenější i přítomnost. Ano, ale už teda asi budeme uzavírat, že já cítím, že... Ne, jenom jsem se chtěl vrátit k těm majitelům, potažmo zmrdnu, teda je vlastně tak jak, jestli by si nějakým způsobem se dokázal třeba cítit do jednoho z nich, který bych rád chtěl českou ekologickou firmu. Jako, jak on by třeba, kdyby tady seděl mezi námi, co by na to říkal? Já myslím, že zrovna pro tyhle týpky to není vůbec nic novýho. To je, myslím si, že oni i v těchto všech směrech budou daleko před náma. Jediné, co v čem asi nemohou mít ten náskok, v čem jsou zřejmě daleko, daleko pozadu, je kvalita, kterou bych já označil otevřenost srdce. V tom si myslím, že jsou hluboko zaostávající, takže věřím tomu, že kdyby vůbec jako takovýhle týpek se setkal s něčím tohoto typu, tak si myslím, že by se mohl jenom pousmát. Mohl by se jenom pousmát. Nedovedu si představit, že by jako mohl mít silnější reakci. Někdo, kdo prostě je přesvědčen o tom, že jeho moc spočívá v tom, že on prostě ovládá prostor. On ho kontroluje. On se postará o to, aby ten chleba, který si koupíš, jako měl určitou skladbu a pocházel z určitých zdrojů. To je vlastně... Ale jak říkám, já jsem nakonec dospěl k tomu, že se tím prostě nezabývám, protože kdyby ten člověk věděl, co dělá, tak prostředky, kterýma disponuje, použije pro blaho celku, pro rozkvět celku. A proto právě si myslím, že se ty lidi, že se z nich stanou miliardáři. Já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, ale jsou lidi, kteří mají jako slušný příjmy, ale nikdy se z nich nestanou jako boháči prostě, jo. Protože jak mu ty peníze přicházejí, tak je zase jako posílá. Jo, distribuuje je vlastně. A to je člověk, ze kterého se prostě nestane miliardář, protože není nemocnej. Jo. Já jsem
mnohokrát v životě zažil, a věřím tomu, že každý musí tuhle zkušenost mít, že sedíte v hospodě, pak se platí, všichni celkem, řekl bych, mají jako podobnou nějakou tam spotřebu, že jo? A můžete vypít jako 40 piv víc než všichni ostatní. Prostě asi nedokážete, ani o 4 řízky si taky nedáte víc, prostě každý tak nějak to samý. A pak najednou, a vy víte, že tady ten člověk prostě má příjmy naprosto nesrovnatelný s vašima. Ale on to tam odpočítá prostě 236. A takový ten nějaký týpek prostě tam dá 400 a řekne jako díky, na shledanou. Proto je to nemoc, proto je to choroba, jo? Proto z těch lidí se vlastně, z těch, který by taky asi možná k tomu mohli dosáhnout, se prostě miliardáři nestanou, protože když mají víc peněz, tak okamžitě uvažujou, jak je pustit do toho celku. Jak je pustit vlastně, jo? Konec konců, dneska už je na tom celá filozofie, která říká, že právě tady ta komunikační vrstva, která uvažuje o tom, jak z toho celku, jako jak zastavit ten chod té energie, aby to pro mě bylo užitečný, aniž bych si kladl otázku, že tím vlastně činím ten celek nemocným. Jo, že ho tím vlastně jako oslabuju. Ale dneska většina lidí, kteří už se rodí ty mladí, jo, a autisti jsou, řekl bych, na vrcholu týhletý pyramidy pomyslný, tak oni uvažují úplně jinak. Oni opravdu uvažují indiánsky, to znamená, já si vezmu to, co potřebuju, a to, co nepotřebuju, prostě pustím dál. Ať to proudí, ať to plyne. My jsme taky vlastně, že hrajeme to divadlo Ty čtyři dohody, tak jsme najednou stáli před otázkou, že prostě hrajeme v divadle, kam přijde 600 lidí a najednou prostě z toho je fakt jako balík peněz. Jo. Najednou tam prostě lidi přinesou 200 tisíc korun. Jako. Koukáme na to a říkáme si, tyhle, co s tím budeme dělat. Nikoho z nás by nenapadlo si to vzít celý. Jo? Tak prostě jsme si vzali nějaký díl, takovej ten, který jsme si brali vždycky, a něco si vezme pořadatel a ono klidně z toho zbyde ještě 150 tisíc, nebo prostě, jo, rozumíte, podle toho, kolik ty lidi těch peněz přinesli, a my jsme se prostě dohodli a děláme to takhle celou dobu, co jsme zašli hrát venku, tak jakoby mimo Prahu, tak prostě, když zbyde 100 tisíc, tak my vybereme dvě organizace, které v tom kraji dělají něco, co si my myslíme, že jako prospívá tomu celku, třeba se starají o seniory, jo, nebo prostě podporují to, aby člověk mohl umřít doma, ono to je taky jako nezanedbatelná hodnota. Jo. Přiznám se, že až budu umírat, docela rád bych jako neumíral na hadičkách, jako svetovaný nějakýma prostě blbostma. Vůbec by mi nevadilo jako bejt doma, že by tam třeba ještě někdo mohl bejt u toho. A říct mi jako čau. A nemusel by to být pan primář, který mě zajímá, který mě odpojí do těch hadiček. Takže vlastně jakoby najdeme subjekty, který vyhodnotíme jako prospěšný a ty peníze jim prostě dáme. Jo? A pamatuju se, že v Karlových Varech, když nějaký prostě nevidovej Róm dostal 50 tisíc korun, tak se prostě rozplakal a řekl, víte, jako já jsem zvyklý občas dostávat nějakou podporu, ale v životě jsem ji nedostal od umělců. Protože hold, takhle to je, jo. Ale my jsme v situaci, kdy jsme vlastně v podstatě, řekněme, aktivovali určitý typ energie a my nejsme žádní autoři. Jo? My prostě respektujeme to, že se to týká toho celku. Není to tak, že jsem prostě někdo, kdo řekne, hele, jak přišla mě prostě 400 lidí, odnes jsem si Thailand prostě po 150 tisíc, dobrý, ne? Jo, jako, protože my se nepovažujeme v tomhle smyslu za tak úžasný umělce. Jo, spíš nám jde o to, aby fungoval ten celek. A dneska, jakoby už můžete tyhle věci se s nima setkávat daleko častěji. Rozhodně nejsme jediný, kdo tohle to dělá. Jo? A já to neříkám, já se omlouvám teď, že jsem to takhle tady, říkám to osobně, ale jako mě, je to, byl to první příklad, který mě k tomu napadl. A proto si troufám říct, že ten člověk, který to hromadí a bere si to z toho celku a bez zájmu o to, jestli ten celek to oslabí, je nemocný. A mám ho jako úplně, pro mě jako miliardář a bezdomovec, je totéž. Jsou na škále, která se jmenuje asociální. Jako diagnóza by zněla asociál. Jo? A proto jako je vidět,
Jak se na té jedné straně se to zesiluje, zesiluje se to i na té druhé straně. V životě nebylo tolik bezdomovců. A je to z tohoto důvodu, že ti to jsou naprosto bezbraní, jo, vůči, oni jsou na té pasivní rovině té asociálnosti a tyhle jsou na té superaktivní, té asociálnosti. A bohužel prostě jsou spolu tak zvláštně propojeni, jako ten, kdo je agresor a ten, kdo je tou obětí. Jo, jsou vlastně jako spojení. A věřím tomu, že kdyby se tohleto víc otevřelo, takže ubyde homelessů pláč, jako nevím, že by Indiáni řešili nějaké bezdomovectví, jako, že by měli nějaký homelessy. Neslyšel jsem o tom. Ani neměli duševně nemocní lidi. Nebylo to tam prostě. Já marně přemýšlím, čím to tak jako hezky uzavřít. Já mám. Mluvím o těch Češích, které a pivu. Myslím, že mohu zeptat ještě Honoru Chlapíkovi, jak pijete pivo. Tak jo. To by mohlo být vlastně, on je to takový koán zároveň, že jo. Takový muž říká, víte, já takhle, když chodím na pivo, běžně si dám 2-3. Jo, to celkem jako neřeším, to je takový jako každodenní můj rituál, pak se mi líp spí. A někdy se mi stane, po každý z jiného důvodu, ale prostě někdy se stane, že tam sedím díl, teď mám to 6., 7., 8., a mně se pak začnou ozývat takový 2 hlasy. Sedím, koukám na to pivo a ten jeden hlas mi říká, vypij to pivo. Teď já prostě tak jako nevím. Pak se ozve ten druhý hlas a říká, no, neslyšel jsi ho, vypij to. Hezky společně. Já bych vám taky musel začít tleskat, budeme si tady tleskat tam za mě. To je zbytečný. Kdyby to bylo, bez vás by to nešlo. Mějte se moc krásně a přeju, ať se oba hlasy shodují.